Ahoj, vítám vás u svého dalšího streamu, který proběhl 2.12. roku 2014. Máme tady další stream ze série Assassin's Creed Unity. Doufám, že jste se na tady tento díl těšili, nebo spíše na tento stream těšili, ale proč říkám i díl, je to kvůli tomu, že si v tuto chvíli budeme muset hrát i tak trošičku single player, i tak trošičku kampaň. Samozřejmě tady tento záznam určitě vyjde, takže se nebojte. Každopádně doufám, že se slyšíme, doufám, že se vidíme, protože sakryš. S tím robokem se strašně špatně spolupracuje, hlavně kvůli tomu, že má vlastně v tuhle chvíli jenom 5 USB portů a já, abych mohl využít svoji klávesnici, svoji myš, svoji Avermedy, svoji kameru a co ještě tam mám? Ještě něco, mám vlastně, ne, dokonce jenom 4 USB porty, tak je to strašně málo, protože se mi tam tím pádem nevleze úplně všechno, co jsem chtěl a tím pádem, teďka v tuto chvíli, jo, třeba mikrofon, a tím pádem v tuto chvíli třeba nemůžu mít zapnutou klávesnici od normální klávesnici a tím pádem, když chci psát, tak si musím nahnout na ten notebook a podobně, takže strašně složitý, ale i přesto doufám teda, že se v tuto chvíli už slyšíme, vidíme a že teda nám to tak nějak společně teďka ty 2 hodiny zase hezky uteče, že to všechno pojede stabilně, protože pokud by ne, tak by to bylo hodně špatný. Ale já doufám, že to pojede zase v celku v pohodě, v klídku a že jsem to tak nějak nastavil. Teď je strašná výhoda toho, že používám XSplit, protože kdybych nepoužíval XSplit, tak to všechno musím nastavit vlastně zvlášť, ale když to používám XSplit, tak mám vlastně i svoji verzi furt u sebe a tím pádem stačilo vlastně 3x kliknout, udělat wizard, ten to udělal všechno vlastně za mě a už můžu v podstatě hnedka streamovat, takže to bylo v tomhle o něco jako jednodušší, ale samozřejmě už se těším na svůj počítač, co vám budu. Každopádně, jak se lidi dneska máte, dneska už nebyla taková zima jako včera, nebo spíše nebyla taková pohroma, nebyl svolán krizový štáb v Praze a podobně, což mě teda celkem dost překvapilo, ale dejme tomu. Jinak pokud máte lagy, tak v tuto chvíli je to jenom na vaší straně. Pipo, zkus to párkrát dát F5, párkrát to aktualizovat a snad ti to pomůže, protože v tuto chvíli nemám žádné dropy, v tuto chvíli dokonce i nová verze XSplitu, takže je to všechno takový trošičku pro mě nová věc, nový svět, ale já doufám, že nám to tak nějak půjde a že nám tady tyhle 2 hodiny této hry budou zase strašně moc bavit. Jinak koukejte, jak teďka vypadám strašně hustě, mám takovou novou masku. No, hezky se nám ukašarno. No, máme takovou hustou masku. A jinak, jak říkám, musím začít jenom tady tuhle misi, protože je to vlastně poslední mise v sekvenci 9. A pokud bych ji neudělal, tak nemůžu jít v podstatě nikam jinam. Koukejte, já jsem se třeba chtěl vrátit do kavárny. A jde to? Nejde to, vidíte to. Prostě nejde to. Jo, prostě nešlo by dělat v podstatě nic moc, takže já to teďka chci dodělat. Nevím, jak se to takhle nějak jako... Ale to je stejně divný. Já schválně se podívám, jestli nemůžeme jít někam jinam. Můžeme. No, tak divný. Tak nemusíme, tak nepůjdeme na kampaň. Dobré. Tak já nevím, proč teda se nemůžeme posunout k naší kavárně blíž. Nevím. Nevím, proč to nejde, ale každopádně jsem teda rád, že to nemusím dělat, protože samozřejmě všechny tady tyhle mise bych si chtěl nechat pouze do toho let's play a díky tomu mi to teďka vyšlo. Já jsem vlastně asi 10 minut předtím, než vůbec začal tento stream, jsem dotočil právě předchozí díl, který uvidíte zítra. Tento záznam ze streamu uvidíte potom až ve čtvrtek, takže doufejme, že nám to tak všechno všude tak nějak jde. Proč píše, že tam hraješ Skylander Strap Team on Reload, veď hráš Assassina, tak to zkus aktualizovat, kámo, v tuto chvíli už tam Skylander dávno nejsou napsaný, řešil jsem to vlastně už asi 10 minut před streamem, už jsem to měnil, takže pokud tam máš ty napsané, že je to Skylanders, tak seš tady víc jak 10 minut před streamem, tak jsi tady byl dřív jak v 17.50 a tím pádem se ti to ještě asi neaktualizovalo, ale v tuto chvíli tam už Skylanders opravdu nejsou napsaný. Tak, jinak já se tady tohle stlumím, abych to takhle nějak pohodě slyšel, viděl všechno. Tak, skočíme se tady dolů, jak jinak, hezky z Notre Dame. A jak teda se máte, počasí jasně, v Plzni začalo prej sněžet, pokud jsem to četl správně. No, začíná nám zima lidi, začíná nám zima, co se dá dělat, teď už to jde, tak já to nechápu, předtím to fakt nešlo. Lelku, pozdravíš mě? Ne, nepozdravím tě, jak jsem říkal, nezdravím v podstatě nikoho, pokud teda nejseš nějaký už tak nějak zaběhlejší divák, jako je třeba Joker, kterého určitě můžu pozdravit, protože Joker je taky jeden z lidí, který ho vydávám skoro na každém streamu, třeba jako Godzilla, ten taky, pokud se nepletu, Matěj, myslím si, že taky, Sparťák, jo, já jsem strašně rád, že tady potkávám ty samý lidi, protože jsem tak nějak potom strašně moc rád, že v podstatě vidím, že vás ty streamy baví a že se na tyto streamy vracíte, protože pokud byste se nevraceli, tak tady nebudu mít tuto chvíli asi 180 lidí samozřejmě, takže jsem strašně rád, že mě sledujete. Po dlouhé době jsem fakt na dnešní stream tak nějak energicky připraven, energicky nabit, fakt jsem se na něj těšil. Poslední stream, který jsem měl, tak byl ze Skylanders, který jsem vám sice osobně tak nějak všem líbil, co jste se koukali, samozřejmě diváků bylo méně, ale já, abych řekl pravdu, tak jsem byl v tu chvíli strašně unavený a nevím, jestli jsem předvedl úplně nejlepší výkon, ale samozřejmě
jsem rád, že jste si to užili aspoň některý z vás, nebo spíše ty, co jste tady byli, všichni se mě tak nějak chválili, což teda děláte vždycky, takže nevím, jestli to úplně objektivní, ale jak říkám, jsem vždycky strašně rád za každý projevení toho, že jste si vždycky ty 2 hodiny na tom streamu se mnou užili. Fandíš OK Pardubicím? Ne, jsem z Brna, takže fandím Kometě. Dneska hrajeme dokonce v Praze, na Slávy, většinou na Slávy jezdím, ale tentokrát jsem to tak nějak nemohl. Tak, Manky se chce přidat do našeho klubu, klidně si tě tam přijmu. Gnus, Mas taky, takže ti tam taky přijmeme. Tak, tak už je nás 19.50, tyjo. Já nevím, jestli tu 50 dáme nebo ne, to by mě zajímalo. Hodně lidí prej bude mít po Vánocích PlayStation 4 a Assassiny, tak třeba po Vánocích nám to tady naše tak klupa se rozroste, uvidíme. Každopádně, na co se dneska vydáme? První, co bych chtěl udělat, je to, že prohledáme tady tyhle lokace a konečně si tady prohledáme vlastně, nebo spíše konečně si tak nějak prohlídeme celou to Paříž, protože tady to nemáme ještě taky prohlédný, to by měla být ta Bastila, pokud se nepletu, ale tady potom jsou další 2 lokace, na které se taky určitě chceme podívat. Nevím, jestli tam budeme moc vylézt nebo ne, ale já samozřejmě doufám, že ano, takže tím pádem se teďka vydáme směrem semka. Trošku si pomůžeme tím, že se tam rychleji dostaneme a jak říkám, začnu konečně tak zase nějak dělat ty vedlejší úkoly, protože samozřejmě to je důležitý tuto chvíli, protože nám to samozřejmě pomůže. Určitě chci koupit i všechny ty ostatní budovy, co můžu koupit vlastně k té naší kavárně, protože to nám samozřejmě zvýší příjem peněz. Předpokládám, že i tu truhlu nám zvýší a tím pádem to pro nás bude fakt o něco málo lepší. Tak, já se ještě teďka zmenším tady tohle, abych to viděl lépe. Tyjo, je to úplně jiný, fakt jako to se nezdá ten exploit, ale jak jsem teďka ho aktualizoval, tak vypadá fakt jako jinak. Tak, super, to jo, tak to nám udělal tohle, proč by ne. Jak, super, je tady Verča, chvilku jsem tady viděl i Kostě, je tady i Kostě, super, takže zdravím tady i samozřejmě moje nejoblíbenější moderátory, který jsou na světě, takže zdravím vás všechny, doufám, že budete dělat dobrou práci jako vždy, ale to vám myslím si, že nemusím ani říkat, protože vy ho odvádíte vždy na 100%. Tak, tady máme teďka jednu červenou truhlu, doufám, že to nebude truhla s číslem 3, nebo s úrovní číslo 3, protože úroveň číslo 3 zatím nemůžeme odemčít. Jinak těšte se na ten zítřejší díl, udělal jsem tam v podstatě celou jednu misi přesně tak, jak bych to udělal správně Assassin. Nebo, nevím úplně, no, na konci byl vlastně jeden fail, ale přesto si myslím, že jsem to udělal tak nějak v rámci možností super, protože jsme dokonce splnili všechno, co jsme potřebovali do ty challenge a i díky tomu jsme právě dostali. Ty jsi nevšiml toho, že jsem tady zablokal, že? Vážně. A už se mě všiml, dobře. A jo, 5. level, pozor. Ty jo. Ještě, že dělám teďka ty silný útoky, o tom budu taky říkat právě až v tom dalším dílu, ale v tuto chvíli hodně používám právě ty silný útoky, protože jsem zjistil, že je to sakra dobrý. Tak, zabijeme tady tohle. Tak, úroveň číslo 2, tak to je paráda, tu bychom měli zvládnout. Velkouč hovoříš na příběh ve hře. Ještě jsem to nedohrál, takže gamer ti nemůžu úplně říct, ale líbí se mi, je to zajímavý. Samozřejmě zase spojení Assassin's Creed páři trošičku jiným způsobem, nebo spíše jiným způsobem. Samozřejmě byla tady už rodina, že jo, že jeden byl ten páři, jeden Assassin a podobně, ale teďka jak je ta holka tam zase, tak je to zase trošičku něco jiného, ale jak říkám, samozřejmě nechci moc toho zatím o tom říkat, protože jsem to ještě nedohrál. Třeba bude konec strašný bullshit a mi se to třeba nebude líbit, anebo o konci budu tvrdit, že je to nejlepší konec, co jsem zatím viděl ve hrách. Těžko říct, uvidíme, no. Zatím o tom nechci moc mluvit, tak protože jak říkám, ještě jsem to nedohrál, ale poté, co to dohraju, tak určitě minimálně na konci posledního dílu, anebo možná ještě nějaký speciální díl, určitě ti řeknu, určitě to nějak rozeberu celou tu hru. To vždycky dělám na konci sérií, že si tak nějak vždycky zrekapituluji, jestli se mi to líbilo, jak nám to zabralo času a podobně, takže doufejme, že udělám i něco podobného tady. Pokud na to nezapomenu, což by bylo divný, kdybych na to zapomněl, protože to dělám vždycky na konci titulku, ale když začnou titulky na konci hry, tak to vždycky začnu tak nějak probírat. Tak jinak tady je pode mnou další truhla, takže jako málem jsem si ji nevšiml, ale když už jsem si ji všiml, tak tady určitě bude fajn, když pro ní zajdeme. Aha, sakra. Takhle nízko jsem nechtěl spadnout. Jsem chtěl tady do toho okna, přesně tak. Tak, super, čau pánové. Hej, já jsem v tom silnějším, té silnější oblasti. Ale to znát teda. Oh, je to hodně znát. Hej, teď jsem... Uf. Au. Au. Tyjo, ale fakt jakože jsou těžcí.
fakt bez srandy jsou těžcí. Ale jako už to jde, fakt jako už jsem se teďka naučil zase v tom novém Assassinovi, tak nějak vím jak na ně v podstatě. Takže už je to pro mě trošičku jednodušší, ale samozřejmě i přesto je to teda hodně těžký tady silný. Ale až si vydělám spoustu peněz, tak si koupím nějaký dobrý meč, nebo dostanu potom na konci hry prej ten dobrý meč, takže to určitě nějak zvládneme, no. Tak, nějaký noviny tady jsou, proč by ne? Tak a tady teda dokonce úroveň 1, ale to bylo takový už spíš takový výsměch, jakože když porazíš tady ty 3, tak prostě vem si tu druhu. Klidně si ho v podstatě můžeš říct. Tak, takže to tím pádem můžeme odemčít. Velku, jak se ti líbí kupování skillů ve hře? No, určitě je to zase změna. Nemůžu teďka říct, jestli k lepšímu nebo k horšímu. Je to určitě zajímavá změna. Ale trošičku se mi nelíbí, že to nakombinovaný toho, ty skilly těch, toho co-opu a toho single playeru. Já kdybych to udělal, tak bych... Proč neskočit dolů? Skoč dolů, prosím. Mačkám, děkuji. Já kdybych to udělal, tak bych to udělal tak, že vlastně klidně sice. To jsem to nedal. Ty jsi messenger, co? Já kdybych to udělal, tak bych to udělal tak, že vlastně ty skilly jako takový budou dvoje. Jedny by byly na single player, který bychom dostali normálně za ty kampaně, jak teďka normálně dostáváme. A druhý bych dal právě, jo, to je tam. A druhý bych dal právě za ten co-op, takže byste vlastně nemohli být hnedka vysklovaní, protože já v podstatě teďka můžu začít hrát co-op a nebudu mít vlastně žádný skilly na ten co-op, zatímco když se ke mně připojí někdo, kdo už tu hru dohrál, tak budu mít v tu chvíli už vlastně všechny ty skilly, což mě přijde takový zvláštní. OK, a teďka jako teda jak tam mám vyskočit? To bude asi z vrchu až úplně. Hej, neskač dolů, prosím, děkuji. Ne, dobře. Dobře, děkuji. OK, tak já to musím tady přeskočit asi tady bokem, nebo já nevím. Proč jsi nemohl vylézt hnedka potom? Tak, jo, tady takhle. Tak, super, mám to. Tak, pode mnou si teda koupíme tady ten další baráček, malinký nějakej. A už jsme v neprohledané oblasti, takže co nejdřív teda zkusit vylézt na tu vyhlídku, protože bez prohledané oblasti by to nebylo úplně ono. Tak, každopádně, koupíme to teda, za kolik? Za 10 000, to je v pohodě, to by jsme měli, to by naše kapsa měla utáhnout. Tak, Lelku, jak ti můžu darovat nějaké peníze? Lígu, pokud bych chceš darovat nějaké peníze, tak samozřejmě si to samozřejmě v prvé řadě rozmysli, protože potom je nechci peníze, pokud by ti to nějak samotnému uškodilo nebo tak, ale jinak tady přímo pod tímhle streamem, když se scrolluješ dolů nebo se podíváš na můj YouTube kanál, tak je přímo na hlavní stránce YouTube kanálu, chcete mě podpořit, přímo vlastně odkaz, když se podíváš na odběry a tak, tak hnedka někde vedle toho. A nebo také tady přímo na tom streamu, když scrolluješ dolů, tak je tam vlastně nějaký ty pravidla o streamu a pod tím je právě napsaný, je tam odkaz právě přímo na ty moje ty, přímo na můj PayPal, kam mě můžeš vlastně taky donate poslat. Ale jak říkám, je to jenom na tobě, rozhodně tě do toho nenutím. Ale když se ptal, taky samozřejmě tady tímto způsobem hezky odpovím. Tak, ještě k tomu to máme celkem daleko. Já to teďka prohlédám úplně random, protože samozřejmě nevidím, kde co je. Ale když jsem teďka že si všiml, že třeba tam něco bylo nebo tak, tak to samozřejmě vezmu. To zase nejsem takovej, že bych šel přímo jenom na to, abych vzal, teda udělal pro mě tu vyhlídku a potom se musel třeba vracet nebo tak něco. Tak, a to teďka nějak zkusím, jo, tady ještě lano. Tak, Lelku, znáš své moderátory osobně, popřípadě hráváte spolu někdy nebo tak? Osobně moderátory úplně všichni neznám. Znám osobně Kostu, nebo osobně. Viděli jsme se, Kostě se mě v podstatě nepředstavil. Já jsem si teda myslel, že to byl Kostě. Viděli jsme se na nějakým tom LP turné. Myslím si, že to bylo LP turné, bylo to ve Zlíně. Byl jsem tam samozřejmě jako host, on tam byl jako divák. A tak nějak jsme se viděli, takže jsme se tak nějak jako, že v podstatě on si řekl o podpis, moc jsme ani nepokecali, ale ano, viděli jsme se. A s Kuločkou se taky osobně v podstatě, jak se to vezme? S Kuločkou se z moderátorů znám nejvíce, viděl jsem se s ní třikrát, ale samozřejmě zase jenom na nějakých těch komunitních akcích, ne že bychom se viděli nějak jakože nějak víc nebo tak, ale s tou jsme třeba i natáčeli to video na ten for fans a podobně, takže jako s tou jsem se viděl už víckrát. A s Verčou a s Bentrem bohužel zatím nikoliv, ale třeba se to ještě změní, třeba někdy spolu zajdeme na pivo nebo tak, protože co vím, tak zrovna teď tyto dva už si pivo mohou dát, takže to by nebyl problém. Vlastně v podstatě všichni už by teoretickosti asi dělá řidičák, teď nevím jestli v 17, ale to je jedno. Pivo mu když tak koupíme. Ne, to jste neslyšeli, to nesmíte slyšet, takovýhle věci se neříkají. Tak jo, tak vylezeme tady nahoru.
Budeš hrát Minecraft na PlayStation 3? Na PlayStation 3? Ne, nebudu. Určitě ne. Minecraft ani na PlayStationu nemám. Minecraft sice koupený mám, což hodně lidí překvapilo, což mě teda celkem taky překvapilo, že vás to překvapilo. Ale ne, určitě nebudu teďka kupovat Minecraft na nic jiného. Lelko, myslíš si, že bych se mohl přidat k tobě do týmu, až dostanu k Vánocům Unity s PlayStation 4? Xakore, určitě budeš moct, jak jsi viděl, tak je tam 20 z 50 míst, takže určitě se teďka nepřidepojí do Vánoc dalších 30 lidí, aby už bylo plno. Takže pokud to stíneš, pokud tam bude místo, tak se určitě přidej, já tě potom po Vánocích určitě potvrdím. Bude nějaká velká potvrzovací akce, protože vás je hodně, co budete chtít být potvrzeni. Tak, jinak truhle je kde? Truhle až na dole úplně. Tohle je taky tak nějak dole. A já nevím, kam bych měl jo, tady. Šup dolů. Tak, Lelku, jaký by byl tvůj názor na to, kdyby to byl Hookblade jako v Assassin's Creed Revelation? Že by se to nevyužilo, si myslím osobně. Protože tady toho není zase tolik, kde bychom mohli ten Hookblade využít. Abych řekl pravdu. Takže si myslím, že Hookblade se sem nehodí, že jo? Protože tady není tolik jehlan, jak bylo právě v té Konstantinopoli. Nebo Cařihradu. A tím pádem si myslím, že by to nebylo úplně ono, no. Tak, super, mám to. Tak, půjdeme ještě pro tu... Jo, vlastně ne, to zlatou truhlu nechceme. Zlatou truhlu nechceme, protože zlatá truhla je samozřejmě to s tím, s tou aplikací spojenou a to já nemám. Každopádně, tohle jsme teda prohledali, to je fajn. A abych řekl pravdu, tak tady toho je strašně málo. Tohle je strašně málo, takže bychom tady hnedka udělali nějaký úkol. Že bychom tady pozbírali všechny tady ty. Jo, vlastně jako že jo, ne, to je tady vlastně celá tady tohle oblast, jo, tak to zase není tak málo. Ne, půjdeme dál, chci udělat pro mě ty vyhlídky. Samozřejmě, pokud bych bral něco přímo tak nějak přitom, tak to vezmu, ale jak říkám, jinak teďka v tuhle chvíli chci udělat hlavně ty vyhlídky, pokud to teda půjde, a poté chci nakoupit všechny ty lokace, které můžu koupit k tomu, aby jsme měli právě všechny ty čau a jo a tak nic, tak to nic, tak na tebe kašlu, messengere, nesi zprávu a já bych musel zabít, nebo já bych ti musel vzít, aniž by to někdo viděl, což bych asi nezvládl. Tak, tady by měl být někde erb. Dobře, tak ten není. Takže erb bude ještě opatro výš. Takže se nějak musíme dostat ještě opatro výš. Jo, tady bude. Až na půdě. Na půdě nějaký schovaný. A je tady, jak jsem říkal. Tak, další erb máme. Ty erby se mě celkem baví sbírat, protože oni potom budou uložené vlastně u vás v té kavárně, takže na to se určitě potom půjdeme někdy společně podívat. Protože těch už tam mám vlastně celkem dost, si osobně myslím, nevím, co je dost, samozřejmě i pro vás. Tak, a kde je ta truhla? Truhla by měla být někde výš. Jo, truhla je tam vevnitř někde, aha. Jo, on tady po té třeše klouže, proto. Proto mu to dělalo problém. Jo, takže tady dolů. Jestli to půjde, nepůjde, dobře. Tak, nějak se potřebuji dostat dolů, to je jasný. A potom dovnitř. Tak, tady se dovnitř nedostaneme, co se dá dělat, tak třeba z druhé strany. Jinak pokud máte jakékoliv otázky, klidně pište, já si budu tak nějak průběžně číst, samozřejmě omlouvám se, pokud to občas nestínu. Tak, druhý level, tak to odemčeme, v pohodě. Tak, jak se jmenuje tvůj klub Assassin's Creed Unity? Za chvilku to ukážu, ale samozřejmě jako ve všech hrách, máme svůj crew, jako vždy máme crew, a tím pádem jsme Lelex crew, normálně L-E-L-E-K s crew. Normálně všechno dohromady, když to napíšeš, tak by ti to mělo vyhledat. Sakryš, netrefil jsem se. Jsem špatný zloděj. Tak, jeden zámek. Druhý zámek, no to není zámek, to je zástrčka nebo tak něco, že jo. Tak. Hej Lelku, jaký máš názor na The Division? Tak, zatím jsem to sam... Nazdar. Zatím jsem to samozřejmě nehrál, takže nemůžu mít úplně jak kompletní názor, ale těším se na to. Jinak co vám můžu říct je to, že mě teďka v tuto chvíli, nebo včera, nebo ne, dneska odeslali kopii na The Crew, takže se těšte na The Crew, konečně plnou verzi, protože na to jsem se těšil, protože mě to samozřejmě strašně bavilo už ta beta, ale já jsem to moc nechtěl hrát. Jau. Já jsem nechtěl moc hrát tu betu kvůli tomu, že jsem... Aha, sakra. Já jsem blbec, měl jsem si dát tu lékárnu, já jsem si říkal, já to zvládnu bez té lékárny. Protože
mě se tam neulkálal ten progres, ale v tuto chvíli určitě, jak mě dojde ta kopie, tak to začnu hrát. Nevím, jestli to budu nějak moc natáčet, spíš to občas za streamu nebo něco, protože to není úplně hra na natáčení, ale asi nějak jako to zkusím, no, něco málo třeba zajedeme, uvidíme. Ještě nevím, jak to budu úplně natáčet, ale samozřejmě těším se na to. Vím, že i vy se na to těšíte, takže tak nějak určitě se na to společně podíváme. Tak a v tuto chvíli se nacházíme jasně v té prohledané oblasti, takže se asi nenacházíme přesně, kde jsme chtěli. No, co se dá dělat? Tak já teda půjdu zase na tu vyhlídku. Tentokrát už tam snad dojdeme. Tak přeskočíme vodu, ať nejsme špinaví, mokří. Lelko, ty pracuješ v Replay, alebo čo tam robíš? Vďaka za odpověď. V Replay pracuji v podstatě, ale nepracuji tam jako přímo na projektu Replay, co se týče televizního pořadu. Je tam ještě další projekt, který je v tuto chvíli v podstatě neodhalený ještě. A tam bych měl mít v podstatě jako hodně vysokou pozici, měl bych tomu v podstatě šéfovat. Ale jak říkám, ono se teďka několikrát odkládalo, v podstatě byly tam velké změny a podobně. Už je to poměrně dost velký projekt, takže ani nevím, jestli sám tomu chci šéfovat, protože to bude hodně náročný, co se týče časově, co se týče prostě celkově, a nevím, jestli na to teďka v tuto chvíli ještě úplně mám, ale rozhodně o tom ještě uslyšíte. Ono už v podstatě jako to není tajný, jde o Replay Online, což bude prostě taková online televize pro několik projektů nadějných, co se týče různých her a podobně, ale v tuto chvíli se to muselo tak nějak trošičku pauznout, protože toho bylo víc, co se tam nějak jako ladilo, ale pod Replay Online třeba vznikal E3. Jestli si pamatujete, tak vlastně E3 jako taková už vznikala právě přímo pod tím. Hej kámo, musíš fakt lézt takhle blbě? Nejde nahoru? Nemůžeš jít nahoru? Nemůžeš, dobře. Dobře, já jsem se jenom ptal. Tak. 30.12. kometa Pardubice. Jak myslíš, že dopadne? Za mě Pardubice. Tak, předpokládám, že jsi Pardubičák, takže já ti to samozřejmě nebudu brát. Já samozřejmě budu fandit zase samozřejmě kometě. Ale uvidíme, no. Bude to poslední zápas tohoto kalendářního roku, určitě bude vyprodaný, protože my máme v tuto chvíli samozřejmě zase všechny, nebo ne všechny, ale většinu zápasů vyprodaných. Tak a kámo, teď fakt jako nevím, jak se dostat nahoru. Teď jako fakt netuším. No tady máme seno, že jo, ale abychom tam vůbec dostali. Myslím, že to vyskočíme, jakože když. No, ty jsi sešel. Jo, ne. Jo, máme, super, jsme tam, dobrý. Tak, ahoj, hej Lelku, budeš hrát po Vánocích, protože dostanu Assassin's Creed, že bychom dali. Fando, jak jsem říkal, co budu natáčet, ale nejspíš s lidma, se kterýma jsem tak nějak trošičku v kontaktu, aby jsme spolu v podstatě mohli jako, abych věděl, že mají v pohodě mikrofon a v pohodě ostatní věci, protože chtěl bych to udělat tak nějak co nejvíce kvalitě, samozřejmě zase tady tuto sérii, ale možná udělám někdy potom nějaký komunitní mise, uvidím, ještě nevím. Ako platíš PlayStation Plus, děkuji za odpověď. Mám tam normálně danou kreditku, takže to platím přes kreditku. Původně jsem se chtěl koupit na rok někde v obchodě, ale většinou na to zapomenu a potom to potřebuji koupit na rychlo, takže tam to prostě tu kreditku dám a poté si normálně na komplu zruším takové to předplatné, protože oni jsou v tomhle celkem vyčuraní, že vlastně nám tam dají ten subscribe. Nevím, něco, prostě jakože to odebíráte. A tím pádem, když vám to dojde, tak vám to automaticky hnedka zase připočte další, zase vám dostane kreditky další peníze a připočte vám to třeba další měsíc, jakože prostě OK, chtěli jste to určitě zase rozšířit, protože jste to tam měl zaškrtlý. Což je teda špatný, ale když si na to dáváte pozor, jakož to třeba já dávám, tak to vůbec není jako špatný, to mít takhle tu kreditku danou. Tak já se skočím dolů. Podíváme se kam teda dál. Tak tady tohle máme teda tuto chvíli prohledaný. S tím, že když to vyskrtneme takhle, tak máme ještě tady jednu tu na to kupování a možná bude ještě tady jedna. Protože já si myslím, že nejsem si teda úplně jistý, ale myslím si, že tam psali někde, že tam byly ještě další dvě, co máme koupit. Takže uvidíme. Takže já se rychle přesunu teďka semka, abych koupil tam tu další věc a potom půjdeme teda zkusit se vyšplat zpátky na Bastilu, aby jsme si prohledali už úplně celou Paříž. Čau Lolku, jaká si myslíš, že hra má lepší grafiku, Last of Us nebo Uncharted 3, na to, že jako Uncharted o 2 roky starší? Řekl bych, že to bude v podstatě srovnatelný, každý to má nějak trošičku jinak, protože samozřejmě obojí od Naughty Dogu, ale každý se zaměřil na něco jiného, co se týče grafiky, protože samozřejmě tam to bylo třeba ta trojka, já nevím, tam to bylo víc do té přírody a podobně, zatímco Last of Us bylo v podstatě do těch detailů těch zombíků a podobně, takže ono se to celkem hodně špatně porovnává.
Aha, pozor, tak dokonce, tak Diakritika nám píše, že vlastně pokud bychom chtěli, tak můžeme dokonce rozšiřovat ten počet míst té naší crew. Pokud dohrajeme nějaký ty mise, tak to je v pohodě, za nějaký ty peníze. Takže to určitě potom rozšíříme, s tím budu teda počítat, pokud teda budeme potřebovat. Samozřejmě v tuto chvíli tam je dost míst a nevím, jestli to vůbec těch 50 zaplníme, ale uvidíme. Uvidíme, jak to bude. Tak, 1-1 Slavě vyrovnává, no tak aspoň to bude pěkný zápas. To jako zase já, jako samozřejmě mám rád, když je to na naší straně, ale samozřejmě zase nemám rád zápas, kde prostě třeba padne 1-2 góly a je to úplně o ničem. Tak, tebe zabiju. Tak, a máme tě. Super, tak tady s nějakým borcem jsme zabili tady dva. Tak, 9.25, tady ten challenge. Crowd event. Tak, budeš natáčet Division? Pokud v té době ještě budu natáčet, tak ano, budu. Určitě bych si to chtěl zahrát, vypadá to strašně dobře. A tím pádem, pokud v tu chvíli ještě budu ještě natáčet nebo tak, tak určitě bych si to chtěl zahrát. Protože to vypadá fakt moc hezky, fakt moc dobře. A tím pádem budu velice rád, pokud si to budu právě moc zahrát, no. Nebo aj zatočit, jak říkám. To jsme řekali. Olku, nemyslíš si, že když Assassin's Creed skáče furt do slámy, že ho to nekouše? No tak asi má nějak dobře danou tu kápy, protože když si vezmeš, tak to by ho určitě kousalo, kdyby se mu to dostalo tu kápy nebo někam prostě na záda nebo nevím kam. Ale určitě by ho to kouselo, no, takže určitě je to zajímavá otázka. Určitě je to zajímavá otázka, jenom teďka v tuto chvíli úplně neznám odpověď, no ale určitě by ho to kouselo, no, takže doufejme, že teda prostě se mu tam ta sláma nedostává. Tak, kolik máš na Assassin's Creed Unity nahraných hodin? V podstatě nehrál jsem nikdy za kamerou, takže pokud si sečteš všechny streamy a všechny let's play, tak by ti měl vidět ty hodiny, kolik tam mám nahraných. Nevím, jestli tady někde nějakých statistikách bych sem to našel, nechce se mi to v tuto chvíli ani hledat, ale jak říkám, nehrál jsem v podstatě vůbec za kamerou, takže by to tak nějak mělo odpovídat. Jaká se ti nejvíc líbí barva oblku na Arna? Abych řekl pravdu, tak na tom tak nějak úplně nesejde, nebo nezáleží mi na tom tak moc, ale určitě se mi líbila i ta žlutá, což jsem myslel, že bude fakt jako jenom na chvilku ze srandy, ale nakonec se mi celkem ta žlutá líbila, ale i vy jste si chtěli sami ukázat i ty další barvy a tím pádem mě to nedělalo problém a tak nějak jsem začal měnit různě ty barvy, teď máme tu bílou, tu druhou bílou, protože ta jsem teda koupil za peníze, který jsem v podstatě vůbec ani nechtěl to kupovat, ale co se dá dělat. Každopádně já se teďka teda vydám semka, pokud se teda nepletu, tak by to měla být ta Bastila. Jo, to je Bastila. No tak nějak tam budeme muset vyšplhat, no. Vůbec teda v tuhle chvíli nevím jak, ale tak nějak to zvládneme snad. Uvidíme. Tak. Vydáme se teda tam. Tady by teda ještě něco je. Jo, kill criminals, ok. Tak, v pohodě, já jsem vám pomáhal, nemusíte utíkat, dělal jsem to kvůli vám. Tak, Lelku, proč nepoužíváš proměnu na stráž při misích, když jdeš na stilt? No, abych řekl pravdu, tak protože na to zapomínám. Vůbec to neuvědomuji, že to mám. Ale je to škoda teda, no. Měl bych se na to začít myslet, protože to by mohla být celkem sranda. Mohlo by to být pro mě i o něco jednodušší. Takže pokud si na to vzpomenu, tak to určitě začnu příště dělat. Protože fakt jako, abych řekl pravdu, tak teď si musím musím se přiznat, že prostě jsem na to zapomínal. Že fakt jako jsem tak nějak nevěděl, nebo že ne nevěděl, ale prostě zapomněl jsem na to, že to vůbec mám. Já si myslím, že bychom měli vylézt po tom rozbitém křídle tady. Ale jestli se dostaneme až nahoru po tom rozbitém, teoreticky půjdeme po té bráně. Teda, to není brána. No prostě tady ma vyspláme nahoru. Já teďka tak nějak jako mám plán, jak se tam dostat, ale jestli to půjde nebo ne. Kdo ví, uvidíme. Takže teďka tady vyspláme tady nahoru. Potom se musíme dát doprava. Jo, a chceme teda nahoru. Nechceme tady dovnitř. My chceme nahoru právě, jsem říkal Arno. Neumíš nahoru, jo? Aha. Tak to není fajn. Mě by zajímalo, koho tady brání, nebo jsou tady nějaký vězni? Tady už by v podstatě nikdo neměl být, ne? No, já jsem se zase dostal do toho místa, kde jsem byl i minule, že jsem se tam už potom nedostal. Tady to se mi strašně líbí, jak můžete takhle zabít, že vlastně takhle slidne tady dolů. Ale jestli se dostanu tady má někam dál, někam kam bych potřeboval, to si nejsem úplně jistý. No uvidíme, jako třeba jo, ale nevím. Dobrý. Tak, samý okno zabarikádovaný, samozřejmě to není nic překvapivýho. Tak, všechny tady zkusím zabít.
aby nám tady nedělali žádný bordel. A teď to vypadalo, že jsem ho zabil jako to, ale to je ten silný útok, no. Tak, dobrý, máme oba. Zatím to tady tak nějak procházíme, nevím jestli úplně. Tam už se nedostaneme. Tady je to všude samozřejmě zavřený, až si teda myslím. Jo, tady asi nikam nedostaneme. Tak ale tady ještě to samozřejmě pokračovalo dál, takže uvidíme, no. Tady nějaký otevřený okýnko nebo něco. To by mě celkem potěšilo. Protože jinak fakt nevím. Fakt nevím, jak se tam dostat. Co tady někde nahoře? Ne. Takže tady ma to asi nepůjde. Ne, že bych teďka byl ztracený, já vůbec nevím teďka, odkud jsem přišel a jak se dostat zpátky, jo, ale... Počkejte. Aha. Aha, tak nic. Tak nějak jsem doufal. No, super. Hej, tak... Tady to vyskočíš a tam jak jsem potřeboval, tak jsi to nevyskočil. No tak já nevím, jako tady to moc nevymyslíme, no. Tam to evidentně nějak jako moc nešlo, no. Takže... Zkusíme na nějakou jinou cestu, no, ještě. Uvidíme. Tak, já se teďka musím trošičku posunout chat, takže pokud vám nezodpovím otázku, tak určitě klidně ještě ji napište znova. Jinak zdravím Šanga, zdravím Šangu, Lelk zabloudil Vlastile, no už po druhé. Poprvé jsem tam byl ještě s naším v podstatě mentorem, ale teda už záporákem, samozřejmě to už všichni víme, pokud se koukáme na můj let's play, ale jak se dostat nahoru, to zatím opravdu netuším. Tady je to jasný, tady se dostanu v pohodě, ale jak to, že teďka už jsem mohl lézt po tom boku, protože jsem předtím nemohl, to by mě strašně pomohlo, kdybych to tady takhle mohl vylézt, fakt takže. No, on se tady nestoupne ani na bok. Ne, on zase prostě vlítne zpátky. Ježišmarja. Arno. Ne. Fakt nevím, to asi nepůjde tadyma. Sorry, jestli jsem teďka spoileroval. Jo, vlastně já se omlouvám. Omlouvám se, že jsem teďka tak trošičku něco řekl, ale tak. Řekl jsem to moc okatě, nebo ne? Já fakt nevím, jak se mám dostat. Já se fakt nevím. Ano, budu hrát Assassin's Creed Rogue, to ještě nevím. Vím, že tady někdo teďka odpovídá, kdybych to, jak kdyby to viděl za mě. Tak možná tadyma. No, třeba. Uvidíme. Tady na to vylezeme? Nevylezeme, dobře. Tak já to už tadyma nějak musím... Musím se dostat teďka nějak zpátky nahoru, hlavně no. Tady jsou takový ty, to mi šlo. Jo, to půjde, super. O crew. Crew budu mít Shangu, teďka mě má dojít zítra nebo pozítří. Poznáš Indian TV? Ano, samozřejmě poznám Indian TV. Koukal jsem na to dřív, teďka už na to není čas. Takže na to moc nekoukám, ale samozřejmě znám to. No, tak takhle jsme se dostali do Bastily úplně jednoduše. Ach, ten Lelek. Když to jde jednoduše, tak on se to udělá složitě. No, teda když to jde jednoduše, tak se to udělá složitě, tak ať to říkám správně. No, tak já teďka asi fakt nějak jako vyšplám nahoru, to je už asi teďka celkem v pohodě. Už tam dostanu nějak, no. Možná jsem nevybral úplně dobrou cestu. Jo, tady to nejde, aha. Tam už to šlo, jsem viděl tady dál nahoru, jo, super. A tam je zase otevřený okno, co to mě tam zase bude hnát do nějakého okna. To se mi ne, ale dobrý, tady je to rozbitý. Tady je to rozbitý, to je fajn. Jo, tady je vlastně ta truhla, to si pamatuju ještě z začátku hry. No, tak to si můžeme vzít rovnou, nazdar. Tak, podřezeme vás všechny. Jako psy. Tak, první level, tak to je v pohodě, to zvládneme. Přišel jsem o něco. Otázka, kdokoliv, kdo přijde, tak se na tohle zeptá. Jak říkám, dělám vedlejší úkoly, takže jsi přišel o nějaký vedlejší věci. Prolevali jsme část města.
Našli jsme další vyhlídky, teďka už vlastně jenom chceme vylézt na tady tu poslední vyhlídku, ale jestli jsi o něco přišel, to záleží na tobě, jestli jsi chtěl tady toto vidět nebo ne, no. Každopádně teďka už teda vylezeme tady, snad, to nějak, nepůjde, tak tady třeba. No, tady na to taky nepůjde, to chci nějak třeba tady má. Ne. Hej, tyjo, tak to jsem si fakt nemyslel, že bude tak těžký vylézt prostě někam tady na rozbořenou Bastilu. Tak. Tam je to dole. Něco dole, ale já si to chci mít teďka tu výlitku udělat. Nemusím skákat dolů samozřejmě. Nemusím skákat dolů. Možná ani fakt nebudu. Píš to fakt jenom takhle prohledám. Jo, tady začíná Assassin's Creed Unity. Je to tak. Tak to nechápu, proč si ta synchronizace neudělala už předtím teda. To už mohlo být. Assassin's Creed nebo NAL, tak to nejde vůbec srovnat. To rozhodně nechci srovnávat, protože každý je úplně o něčem jiným. Budu hrát GTA 5 na PlayStation 4, už jsem hrál GTA 5 na PlayStation 4, už jsem to i streamoval, záznam z tohoto streamu najdeš i na... Jo, však už nespoileruju. Záznam tadyto streamu z GTAčka nalezneš samozřejmě i na mém YouTube kanále. Tak, jinak v tuto chvíli bychom měli mít teda prohlédny úplně všechny ty vyhlídky, ale jenom pouze v Paříži. Teďka se ještě chci vydat do Versailles, aby jsme si i ve Versailles prohledali všechno, co mám. Ale ještě předtím bych si chtěl teda najít tady tuto jednu tu, protože abych se už do té Bastily fakt nemusel vracet. Protože jak vidíte, tak mě to dělalo problém se do ní dostat a tím pádem už opravdu nechci tady se sem vracet znova. Tak, přeskočíme to, mohli bysme. Krásný skok, Arno, musím tě pochválit. Tak, jinak, teďka v tuto chvíli stačí nějak, myslím si, že najít na něco, teď nevím na co přesně. Hej, počkejte, tady to není prohledaný. Tady to není prohledaný, a my jsme si to nevšimli. Aj ta krajta, no tak to tady musím ještě jít, to je jasný. Tak to tady máme další úkol. No, jak se tam stanovuje nejrychlejc? Nějaké zrychlovadlo blíž? No nevím, jestli je moc blíž, ale asi jo. No, minimálně se dostaneme rychleji z té Bastily. Tak jo, tak já se teďka skočím semka a máme teda ještě jednu vylítku, která jsem si teda, abych řekl pravdu, vůbec, ale vůbec nevšiml. Mám si dát CZA nebo SVK Republiku na PlayStation 4, aby jsem mohl kupovat PlayStation Plus, aby jsem dostal oběh. Jolo, od včerejška je PlayStation Plus, teda PlayStation Network i na Slovensku, takže už je to celkem jedno, kde budeš hrát, kde si toto. Jestli jsi na Slovensku, tak se to klidně rekni na Slovensko. Honza Káňa 22, tak to je paráda, děkuji, že mi takhle informujete. Jak vypadá okraj mapy? Myslím si, že nějak, teďka to uvidíš, vlevo teďka bude okraj mapy. Myslím si, že to je jako nenačtený, jako taková ta synchronizace, no. Což mě přijde jako strašně geniálně udělaný. Jakože prostě, hej, prostě není to synchronní. Jako prostě není to synchronní, už to nepůjdeš dál. Protože tady dál to pokračuje, když si vezmeš. Jo. A tady to dál pokračuje, ale prostě nepůjdeš tam, protože už prostě to nemáš načetlý. Jo, to mě se to fakt jako líbí, takhle udělaný. Jinak ta truhla je hnedka pode mnou, takže já bych si chtěl teďka nějak jako, tak super. Ale třetí level, to mě naštvali. Tak já teďka se skočím dolů. Tak a poběžíme teda ještě na tu poslední vyhlídku, kterou jsem si, abych řekl pravdu, opravdu vůbec nevšiml, takže ještě přece jenom jedna v Paříži a možná potom ještě nějaká ta ve Versailles. Nevím, jestli teda máme už koupený i všechny ty věci, teda co se týče té kavárny, třeba právě tady v té jedné lokaci ještě nějaká další budova bude. Nějak už jsem tam, myslím si, žádnou jinou neviděl. Takže je možný, že už máme v podstatě, nemůžu říct, v podstatě jako úplně zcela vylepšenou tu kavárnu, nebo ne zcela vylepšenou, ale spíš ten příjem, nevím, jestli se nemůže ještě zvýšit tím, když budu dělat tam ty mise. Ale rozhodně tak nějak jako ten progres už v tuto chvíli máme celkem slušný na tento stream. Tak, truhla tady není, truhla bude někde úplně jinde. Truhla bude možná tady z té strany nějak, jo, je tady, super, tak hnedka vezmeme. Jak říkám, chtěl bych to udělat co nejvíc, takže budu sbírat i v truhli, budu dělat prostě všechno, co budu moct. Nepřijedu, neříkal jsem nejspíš. A to z důvodu toho, že mě tam za prvé nikdo nepozval a za druhé si nejsem jistý, jestli prostě... Nevím, prostě nikdo mě nepozval a tím pádem jsem to ani vůbec neřešil, abych řekl pravdu. Lelku, budeš hrát Far Cry 4? Far Cry 4 hrát nebudu.
Far Cry 4 nemám a v tuto chvíli ho ani teďka nebudu plánovat koupit. Možná se ho určitě si ho koupím, určitě se ho zahraju. A rozhodně teďka, když jsem viděl, že ani ne po roce, nebo je to po roce nebo ne, bylo teďka Far Cry 3 na Steamu za 4 euro, teda za 5 euro, tak jsem si řekl, že prostě proč ne. O, dobře skočil a ještě si počkal, jak dopadl na zem a teprve potom zabil. To bylo dobrý. Jo, tady nahoru teda, okej. Okay. Ježišmarja, to je zase taková budova, něco jak Bastila. No, tady na to snad půjde líp, no. Snad se tam dostaneme líp. Tady to vypadá celkem v pohodě. Teda pokud to vyskočíš, Arno. Proč to nejdeš? Já jsem věděl, že to půjde. Tyjo, on mě teďka střelí. No. Paráda. Ach jo, kluci, proč do mě střílíte? To fakt není od vás hezký. Vidíte, teďka mám od krve prostě tutu. Oh, dobrý, moc pěkný kombo. Nebudeš zvonit. Prostě nebudeš. Tak jo, tak to zkusíme znova. Tak jo, snad už to půjde lépe. Tak, lolku, máte doma stromek? Ještě ne. Určitě budeme mít samozřejmě, ale ještě ne. Ještě v tuto chvíli. Zatím nám to tady nevoní Vánocemi. To znamená nějakým živým stromem. Už bohužel zase 3-2. Tyjo, tak to je dost dobrý zápas. Tolik gólů, tak to je krásný. Mě mrzí, že tam nejsem. Já normálně, jak říkám, na Slavii jezdím, no, ale bohužel tentokrát mě to tak úplně nějak nevyšlo, no. Co se dá dělat? Nemůže to být všechno. Já nechápu, vždycky to vypadá, že už nemůže vyskočit a najednou už potom zase může vyskočit, nechápu jak, proč, nechápu proč. Ne, dobrý, tak chytil se, paráda, to jsem doufal. Tak, já si myslím, že jsme si nechali jako poslední vyhlídku moc pěknou teda. Takovýhle kostel nebo co to je vylézt nebo nějaký. OK, proč to neudělat složitě, když to můžeš udělat jednoduše, jak jsem říkal. Tak, a máme tady synchronizaci, možná teda opravdu poslední, co se týče Paříže, no. Uvidíme. Až to bude 7-4. Jo, tak jasně, to bylo taky, to jste hráli taky ze Slaví. Jo, to jste vlastně taky hráli ze Slaví. Velkou bude na Silvester stream, na Silvester se bude slavit stream, takže na Silvester se bude slavit Silvester, takže asi ne. Nebo ne, nevím. Pokud bych fakt jako nakonec nikam třeba nejel a nic jsem nedělal, tak bych určitě klidně stream udělal. Nedělal by mě to problém, ale protože z největší pravděpodobnosti něco budu dělat, ještě vůbec nevím co, jinak bych vám to klidně řekl, to není zase. Jo, tady ještě teda jedna tata, tak já ho půjdu koupit hnedka. Tak bych ho klidně udělal, ale v tuto chvíli si myslím, že něco teda asi dělat budu a tím pádem stream bohužel nebude moc být. Tak, to je dlouhý skok důvěry, možná největší, co jsme tady měli. Mně se líbilo v té dvojce, jak jsem měl za to ten trofej, že vlastně se skočili ten největší skok důvěry, co tam byl. Což bylo celkem fajn, taková hnedka jako věc, že jste hnedka věděli, který byl prostě největší ten skok. Tak, tady někde truhla, nebo někde, vím kde, ale ještě jsem se k ní nemohl dostat. Boom, to jsou dobrý tady tyhle komba, jak vždycky ho srazí na zem a teprve potom zabije. Já myslím, že to byla dvojka, že ano? Trojka, ne, tak trojku nemůžeme. To mě mrzí, to ještě chce tu jednu sekvenci, no, jakože už v podstatě jenom dohrát tam tu misi, jak jsem chtěl původně hrát, tak tu kdybychom dohráli, tak už poté bychom právě mohli klidně v podstatě už odemykat tady ty truhly, protože to už byla poslední vzpomínka z 9. sekvence, ale... Jo, to je tady, tak na to taky můžeme hnedka skočit. Ale jak říkám, nechci dělat úkoly tady tyhle hlavní při streamu, takže bohužel jsem to nemohl udělat v tuto chvíli. Tak, velkou, koupíš si Xbox One, velice rád bych, ale v tuto chvíli na to nejsou finance a v podstatě, jako jo, nemůžu říct, že nevidím důvod, určitě tam je spoustu důvodů, třeba já nevím, a i strašně rád bych si zahrál, prosím vás, fakt strašně rád bych si zahrál Halo Master Chief edici, protože já jsem vlastně všechny ty Halo už si zahrál, ale strašně rád bych si je zahrál znova, protože už se v podstatě ani moc nepamatuju, kromě Reach, který jsme dohráli několikrát, ale jinak bych fakt jako strašně rád si to zahrál jako prostě všechno znova, ale jak říkám, je to jenom na Xbox One a Xbox One v tuto chvíli tím nemám, takže až ho budu mít, tak třeba i toto budem třeba streamovat nebo natáčet, uvidíme.
pokud to teda někdy budu vůbec mít. Poraď mi, mám si koupit PlayStation 4 plus GTA 5 od Nai Electronic Armory, nějakou radu, děkujem za odpověď. Jolo, vůbec nevím, s čím ti mám poradit, abych řekl pravdu. Prostě, jestli si to chceš koupit, tak si to určitě koup. Ale jako jestli ti mám poradit, jako jestli kde si to koupit nebo tak, tak to ti asi moc neporadím, protože slovenský obchod je opravdu neznám. Tak, dáme si Fast Road to Versailles, ať se dostaneme do Versailles a uvidíme, co nám tady zbývá Versailles, protože by bylo možná fajn si dodělat celou tu Versailles, protože do Versailles se v podstatě asi už fakt nebudeme vracet nikdy v tom. No, nevím, třeba jo, ještě mám překvapí příběh a ještě se tam třeba vrátíme, ale v tuto chvíli tak nějak jako nevím, proč bychom se tam měli vracet, ale jak říkám, třeba se nám ještě nějaká možnost, nebo spíše důvod návratu do Versailles třeba objeví. Tak, já se tady tohle otevřu, tohle si hodíme semka. 206 lidí, to je paráda. Mně se strašně líbí, jak se prostě ten spočet vždycky nějak zvedne a potom se drží. Že to není jako, že by se tady vždycky někdo přišel podívat a potom odešel, ale že tady fakt jako ten počet lidí zůstává. To jsem vždycky strašně rád, protože prostě vidím, že vás ty streamy tím pádem asi baví, no. Jak to říct jinak. Tak, já se to musím teda ještě trošičku zvětšit. Já se musím fakt jako teďka, jak je nová verze toho Xplitu, tak prostě se s tím budu muset naučit. Tak, jsme ve Versailles, to znamená o něco menší městečko, prohledáme tady všechno, co budeme moct, protože samozřejmě, proč by ne? Dokonce tady máme ještě neprohledanou oblast, no vidíte to. No, takže já tady prohledám všechny ty truhly. Tu nemáme co. Já ani nevím teďka, jestli v tuto chvíli jsme připojení. Jak to poznám? Jak to poznám? Jo, tady. S vámi se podíváme, jaký jsme level, protože to nás zajímá, ale já si myslím, že budeme furt ta jednička. Protože já to v podstatě vůbec tady tohle neřeším, nevím ani jak se to řeší v podstatě, ale to neřešme vůbec. Still synchronizing, OK. Level 2, no tak paráda, už jsme level 2. Ale to nám asi nebude stačit. No, My Brotherhood, pozor, ještě se někdo připojil, chce se někdo připojit. Jo, David se chce připojit do mého Brotherhoodu, rozhodně můžeš. Tak, Xbox One alebo PlayStation 4. Jak jsem to říkal už u starých konzolí, tak i u těchhle. Pokud, takhle, prostě podívej se na hry, na exkluzivní hry, na obě konzole a tam, kde se ti budou líbit víc, tak tu konzoli si kup. Určitě se nerozhoduj podle toho, co ti někdo řekne. Prostě si vyber podle těch exkluzivních titulů. To znamená, pokud si chceš zahrát Halo, nekoupuj si PlayStation 4, protože tu si tam v podstatě nikdy nezahraješ. Pokud si chceš ale zahrát třeba Uncharted, tak si rozhodně kup PlayStation, protože tato hra prostě nikdy nebude na Xbox One, jo? A takhle, prostě musíš si vybrat podle těch exkluzivních titulů. To je podle mě úplně nejlepší výběr, co můžeš mít, nebo jako spíše jak nejlépe, nejjednodušejc, myslím si vybrat právě konzoli, která bude sedět právě tobě. Tak, Lelku znáš, Agrealuse, vím kdo to je, ale osobně nebo tak se neznáme, ale ano, vím o koho jde a myslím si, že má velice zajímavý, nebo ne zajímavý, nebo jakože velice zajímavý projev, ať to řeknu přesně. Videa jsou to let's play, že jo, takže v podstatě nějak víc zajímavý nemůžou být, ale rozhodně má velice zajímavý projev, to můžu říct na 100%. Tak. Tady máme tu zlatou, já se na ní jenom podívám, já se předpokládám, že jako na ní nebudeme mít ten level, jo, ale uvidíme, no. Jo, level 4, takže nic, já vím, že to nemám, ne, zase mi to pustí. Oh, asi chci mapu dát, děkuji. Tak, já bych se to chtěl pro něco prohledat, abych potom věděl, kolik toho je za mnou. No ale minimálně tady, já bych to nejradši vzal právě tak já to vezmu takhle, půjdu takhle a prostě tady to takhle prohrám takhle tímhle směrem proti hodinovým ručičkám. Ač to máme nějakou strategii, protože jak říkám, ty Versailles bych chtěl prohrát v tomhle streamu všech celý, protože fakt si myslím, že třeba do těch Versailles už se nebudeme vracet, ale uvidíme. Lelku, máš PS Move, nemám PlayStation Move, hrál jsem na tom vlastně v podstatě asi jenom jednou v životě u Strady a bylo to zajímavý, ale osobně to nepotřebuju. Ani Kinect, který mám, tak jsem nevyužíval nějak moc, většinou třeba na nějaký recenze, když jsem recenzoval Just Dance nebo něco, ale rozhodně jsem to nevyužíval v běžným životě, čase, nebo tak něco. Tak, já si myslím, že bychom to vždycky mohli tímhle dovnitř. Ne, nemohli, dobře, Arno, dobře, tak ne, děkuji. Děkuji, že jsi teda rozhodl, že ne. A, tak se rozhodl správně, dobře. Tak tentokrát opravdu teda děkuji, bez náznaku ironie. Poznáš hru Among the Sleep? Ano, samozřejmě poznám.
Koukni do zpráv, dík, kouknu, ale samozřejmě až po skončení streamu, ani nevím, do jakých zpráv myslíš, pokud myslíš třeba zprávy na Skypeu, tak ty si, no, já si pročítám všechny zprávy, takže je to v podstatě asi jedno. Tak, kdo na to tady jde? Musíme zabít. A on tady není. On běžel tam. Což nám docela pomáhá, protože my chceme jít potom k té truhle. A hop. Tak, zabít. Co se dá dělat? Byl označen a tím pádem nám nezbývalo nic jiného než zabít. Nebo ho propustit, ale to jsme samozřejmě nechtěli. Budeš mít Uncharted 4? Doufám, že ano. Doufám, že ano, protože na Uncharted se opravdu těším. Všechny tři díly na starých old, nebo na old genu byly úplně parádní. Takže si myslím, že i ten další díl, co bude ta čtyřka, bude úplně parádní. Dokonce teď, jak bude nějaký ten Sony Experience nebo něco takového, tak tam už bude prejhratelná verze, což si myslím, že z toho určitě uniknou nějaký videa. Takže už tak nějak budeme poprvé moc vidět, jak to teda bude vypadat, protože to se fakt jakože těším, takže teď tam neskočíš, co ty? Když jsem zrovna chtěl, abys tam skočil, tak tam nechtěl skočit. Tak, tady máme truhlo, takže odemčíme truhlo. Viděl jsi nějaký díl Spartakuse? Pokud myslíš seriál, tak to jsem viděl první tři série, pokud mají čtyři série. Pokud to je víc série, pokud jsou to tři série, tak jsem... Prostě neviděl jsem tu poslední sérii. Ale první tři, jo, myslím, že tři jsem viděl. Ale teďka se mi líbí celkem, že většina těch postav, tak se teďka objevuje spíš v seriálu Arrow. Teďka třeba ta hlavní ten záporák, který teďka bude dokonce v tom dvojdíle, co se týče právě Flasha a Arrowa. Ty jsi to zabil, jo? Tak já zase zabiju tebe, co ty na to? Tak. Tak je tam spousta právě stejných postav, jako bylo právě už ve Spartakusovi. Takže to se mi celkem líbí, no. Co si myslíš, Loku, tak taky si myslíš, že vývojáři ohledně grafického zpracování dali víc zážil na Alice než na ostatních postavách? Je to možný, jako Alice je velice pěkně zpracovaná, ale myslím, že třeba Arno je taky velice pěkně zpracovaný, nevím. Jako jestli v tom je takový ještě nějaký další rozdíl, tak jsem si toho v tuto chvíli asi ani nevšiml. Tak. Tak, u Shanga už se pecou tu krátka. Takže Shang určitě musí jít jako hlavní ochutnávač, to zas budou kila nahoře, Shangu, to zas budou kila nahoře. Tak, tak, teďka půjdeme semka na tuhle truhlu a potom to tady nějak takhle obtočíme a tady tenhle můžeme v podstatě užít, až půjdeme zpátky, asi. Asi myslím, že to tak nějak půjde. Tak. Jaký díl Assassin's Creed máš nejradši? Jak si to vezme? Nejradši mám sérii s Ezio'em, ale na druhou stranu Revelation se mi nelíbil, takže je to takový jakože rozporuplný. Ale v podstatě všechny díly Assassina, co jsem hrál, se mi líbily. A já jsem hrál v podstatě všechny, krom té Evelyn, co byla, tu jsem nehrál, to jsem přiznávám bez mučení, že tu jsem opravdu nehrál. Hezky dva najednou. O, jak si po něm vyskočil a ještě ho zabil, tyjo, ty komba jsou fakt moc pěkný. Komba se jim povedly, to musím jako uznat, že fakt jako vypadá dobře. Závidíš co, ne, já doufám, že budu mít taky brzy nějaký cukrátka, takže to se neboj. Cukrátka jsou fajn a hlavně k Vánocům patří, takže kdo nemá cukrátka, má špatný Vánoce. Ale teďka nemyslím samozřejmě nějak zlé, samozřejmě pokud nemáte cukrátka a máte třeba cukrovku, tak to chápu a nemáte špatný Vánoce, prostě nechtěl jsem se do toho tak nějak zaplést. Ale víte, jak jsem, to je jak prostě se stromečkem nebo tak, prostě některý ty rysy těch Vánoc prostě jsou takový moc pěkný a mrzí mě, když to prostě takhle někdo nemá. Tak. Sázel jsi někdy na kometu? Nesázel. Já celkově jsem v podstatě nikdy na nic nesázel, myslím. Snad co se týče i nějakých těch her, jak někdo sází, tak ani to jsem dělal. Oho, tady se kreslí. Pojďte, budeme na kreslení. Co když uděláme to, jo? Tak se zvedne i malíř. Je, proč to dělá? Počkej, to byla italština. Nevím. No prostě, zkazili jsme mistrovské dílo. Třeba to mám Mona Lisa. Ne, my jsme teďka za... Ne, škoda, to taky bylo nakreslený v Itálii. Že teďka úplně, teď to budu muset kreslit po paměti. A teďka tam moje Mona Lisa úplně, moje nové dílo. Ale to bohužel nejde, protože, jak říkám, to nebylo tady ve Francii. Tak, kde to je? To bude, jo, aha, tady v tomhle, na stromě. To se mi třeba líbí, jak můžete lézt po těch stromech, to je paráda. To je super. Tak, já se teďka budu muset vrátit trošičku semka. Jo, tady, to je tady tímhle směrem, aha. Tak půjdeme tady tímhle směrem, dobře. Oh.
Byl zajímavý přeskok, nevadí. Čau Lelku, čau čau, jestli jsi teďka dorazil, tak tě vítám na tomto streamu. Jsem rád, že jsi přišel. Tak, jaká je tvoje oblíbená herní série? Assassin, určitě Assassin. Potom třeba, já nevím, Diablo. Fallout. Fallout byl pro mě parádní a trošičku jsem mě mrzelo. Dali přednost Skyrimu, nebo spíše Elder Scrolls Online předtím, než by udělali nějaký novýho Fallouta, protože to bych fakt jako chtěl. To bych fakt ocenil, ale samozřejmě doufám, že už pracuju na dalším. A pokud se s ním dá jako záležet, tak jsem jedině rád, protože samozřejmě nemám rád, když to prostě odfláknou nebo tak něco. A zrovna ten Fallout, to je vždycky tak rozsáhlá hra, že klidně, ať si na to vezmou x let, jenom ať je to prostě fakt jako dobrý, no. Ať je to prostě stejně dobrý minimálně jako... Ty jsi nevšiml, že jsi zabil kamoše? Nevšiml. Tak. Tohle tam nemůžeme nechat, jak jsem říkal. Tam teď dáme tady tuhle truhlu a po téhle truhle myslím si, že už můžeme na tu vyhlídku, jak jsem říkal. Já jsem to říkal, jak jsem říkal, tak jsem to říkal. Tak, tady se dostane nahoru nějak prostě jednoduše. Takhle květináč, teda to bych mě zajímalo, asi zevnitř to zalívaj, asi zevnitř. Já se koukám tady na praktický, jako na praktický věci, že jo, já se nekoukám jako jak tady prostě se zabíjí. Já se koukám, jak se tady zalívají květináče. Tak, Lelku, akou prvou hru si, by si mi poradil zahrát, děkujem za odpověď. Já nevím, to je složitý, to je, musíš mi říct nějaký žánr nebo něco, protože pokud mě neřekne žánr, tak ti můžu říct třeba Diablo a ty mě na to řekneš, ale mě tady tenhle styl her nebaví. A podobně, takže to mě musíš prostě říct, co tě baví, nebo spíš jako jí žánr smyslel a poté bych teoreticky ti mohl něco doporučit. Lelku, dáme Co-op Unity, už jsem o tom mluvil, Co-op Unity budu hrát určitě s nějakýma lidma, co znám, abych s nima natočil právě celý ten let's play na to, na ten Co-op, ale jak říkám, pokud hodně z vás bude chtít, tak klidně udělám i nějaký. Co je to truhla? Jo, je tady. Aha. Tak to si vezmu teďka ještě předtím, než půjdeme nahoru. Tak určitě klidně udělám i nějaký speciální co-op stream nebo něco takového a budete moct hrát se mnou. Takže možná si někdy za pomeranči s tebou zahraju. Co děláš po večerech? Hráváš nebo pracuješ? Jak kdy. Moc nehraju. Jediný, co teďka hraju, tak je to lolko. Teď jsem se rozhodl, že dokonce si koupím za nějakých těch 400 real points, to tam mám ještě od začátku, takže si koupím potom na nějaký víkend, až bude prostě víc času, až budu mít fakt jako klid, tak si koupím double XP, abych fakt jako už dal tu 30, protože bych chtěl fakt jako do konce roku tu 30 dát. Nevím, jestli do Vánoc stihnu, spíš právě až o těch vánočních prázdninách to tak nějak zvládnu, ale rozhodně bych chtěl dát tu 30 a potom to začít streamovat, ale teďka třeba mě to fakt jako nejde. Teďka mám asi už 7 nebo kolik proher za sebou, fakt jako strašně špatný, ale jako, a bych řekl pravdu, tak ani jednou jsem neměl špatný skóre, jako, ty skóre mám jako celkem průměrný, dobrý, jako, damage všechno v pohodě, jenom prostě ten tým se prostě nesejde takovej, aby to jeden, aspoň jeden z nich nefídil, no, takže bohužel je to takový blbý, no, nebo když se, pozor, už máme všechny výlídky, nebo když jsme hrali s kamarádem, tak kamarád se připojil až v 15. minutě, protože mu to prostě nešlo, tak je celkem jako ovlivní tým a podobně, no, takže, teďka co se týče lolka se mě moc nedaří, no. Ale zase já to nějak nehrotím, já vlastně sice jako už si v tom celkem vyznám, ale na druhou stranu nějaký ty názvy, jak předmětů nebo postav, tak to vůbec neřeším, to jako prostě jsem si tak nějak odmítl učit tady tyhle věci, nebo neučit prostě, vůbec si zapamatovat, to je prostě úplná zbytečnost si tady tohle pamatovat, já prostě vím, že hraju za pár postav, za ty jsem se naučil rád a aj jim občas pletu jména a vůbec mi to nevadí. Lku, co říkáš na MHD Brno, já se třeba nedostanu ani do školy. Já se omlouvám, já se musím napít, jinak umřu. Co říkám na to, na dopravu, jeden den jsem měl domů asi 2 hodiny, ale jinak je to dobrý, jinak je to v pohodě. A co Call of Duty Advanced Warfare, nebudeš někdy streamovat? Pomeranče, už jsem streamoval. Tak, kolik jsi na lolku level? 26. 26 jsem v tuto chvíli, pokud se nepletu. To by vám mohl potvrdit, když je Kostě, no. Toho mám v přátelích. Ale myslím, že 26, ale Kostě mi utekl, ten už má 29. Už. Na to, že začínal později jak já, tak už prostě je to machr. Už to prostě, už mě předehnal a už si jede na 30. Tak, to bude další druhla. Teda víš, předpokládám, jo. Bude víš nějaký otevřený okno, jo, tady netka. Nahoru, tak proskoč tím, tak máme tady tu truhlo, super,
Velkou, uvidíš, že postupem času naučíš, ale já právě ani nechci, abych řekl pravdu, já fakt ty jména prostě nepotřebuji umět a tím pádem fakt jako vždycky jenom si říkám tyjo, prostě, nebo takový ty soutěže, jak jsou třeba na těch různých právě tady těch komunitních akcích, jak prostě Harry má ten svůj quiz a podobně. A jak prostě ty lidi ví, kolik to stojí a tamto a prostě z čeho se to skládá a takový, tak já si vždycky úplně říkám, bože můj. Jako na jednu stranu je to fakt jako fajn a obdivuhodný, jako obdivuhodný, že si toho tolik zapamatujou z té hry, ale mně už to potom přijde jako celkem moc, takže jako určitě si hodně věcí potom zapamatuju, ale hodně věcí prostě nepotřebuji umět a co si pamatuju, tak mám prostě jenom z praxe, jakože to není prostě, že bych fakt jako nějak jako víc to takhle prostě řešil a kolik stojí tamto a prostě já to hraju jenom for fun, úplně. Jako neříkám, že hraju špatně, občas hraju i dobře, ale rozhodně to nechci nějak fakt jako hrotit. Nomad Point, co je ten Nomad Point? Na to se s vámi podívám, já si nejsem jistý, jestli to není z té nové doby, jakože bychom se tak nějak dostali dál. Nevím, uvidíme. Uvidíme, co pak tu máme. Co tu je? Oh, ale tam vevnitř jsou něco zlatýho. Tady vevnitř bylo něco zlatýho. Tady jsou hodiny. Nic. Má ta knihovna. Tak třeba časem ještě tady se vrátíme a bude se tady něco dít. Tak jo, podívám se teďka ještě na tu druhou půlku. Já nevím, kolik máme hodin. Dobrý celkem, v pohodě. Už jsem si myslel, že nahráváme teda o hodin díl teda, jako já už jsem teda... asi dneska nějak moc mluvím teda, protože fakt se říkám jako, že už... Tak v kolik končíme, už jsem docela vymluvený. A máme před sebou v podstatě ještě jednou tolik, takže... to zvládneme, to musíme zvládnout. Chci vám vždycky připravovat tak nějak kvalitní stream a tím pádem prostě... Ať tady lelek přijde ohlas, jen ať se streamuje dál samozřejmě. Budeš natáčet Counter-Strike Global Offensive? Natáčet určitě ne, spíš ho občas, nebo ne, občas. Asi dvakrát jsem ho streamoval. A pokud se mi vrátí počítač a budu ještě tak nějak víc streamovat. Jak říkám, chtěl bych si najít nějakou tu hru, kterou můžu streamovat vždycky, no. Takže možná, pokud by to nebylo nakonec lolko, ale bylo by... Jo, to jsou dveře, aha, tam jsou dveře, tak to jsme byli už správně dokonce. Tady jsou dveře. Tak třeba budu streamovat i ten Counter-Strike Global Offensive. Aha, ne, tak to je na druhou stranu VTF. Proč? Tam něco bylo? Nebo je? Nebo nevím. Proč si máme podívat na druhou stranu? Nějak nechápu. Ale určitě si Counter-Strike Global Offensive ještě někdy zahrajeme. To se neboj. Určitě ano. To nechápu. Co tady jako... Nevím. Já fakt jako nevím, co tady... Co tady děláš? Ale asi mi to ani nezajímá. Tak já se tady zkusím. Jo, ona je na zemi až. Aha. Ne, není. Tak to musím jít spodem. Ne. Tady. Tak, tady budou schody nahoru. Nejsou, tak zepředu. Zepředu okno do druhého patra, jo. Máme ho, super. A to jsou dokonce dveře. Dokonce dveře, dobře. Jo, tak vedle. Tady to je za postelí. Tak, další truhla. Na to za to se asi ani nemám chodit koukat, co? To bude zase. A máš malý level. Nic nebude. A tak jo, půjdu se tam podívat. Když už jsem u toho. To bude zase někde, jo, to je úplně v pohodě venku. Ty nejsou ani schovaný ty zlatý, no. Ty tady prostě jsou jenom, prostě... Můžeš se na ně podívat, ale nebudeš je mít. Někdy. Tak uvidíme, no. 11. level, to mě klepne, tyjo. Já nevím, jak se to získává, jestli to fakt není kvůli tomu, že nemám ten stejný profil už předchozí dílu, ale aby řekl pravdu, tak mě to teďka v tuto chvíli ani nějak nezajímá. Každopádně máme tady ještě spoustu turule přede mnou, ale jak říkám, chtěl bych teď fakt teda ty Versailles prohledat už celý, no. Takže uvidíme. Velku, znáš osobně nějakou Vitu? Vitu? What? Nějak nechápu, znáš osobně nějakou Vitu? Já vůbec nevím, co znamená Vita, jako jestli PlayStation Vita, nebo... vůbec nevím. Takže ti nedokážu odpovědět. Musím jít ahoj, jo, měj se hezky. Hezký zbytek večera, hezký zbytek dne, zítřejšího, hezký zbytek čehokoliv budeš dělat.
Dobrý den, pánové. Přišel jsem vám posekat trávník. To jsi nečekal. Jak jsem se otočil na ně, úplně se napřehoval, že půjdu do něj, tak už mě napadne ze zadu, jak jsem se otočil. Paráda. Elko, ty dáváš s Kostou Lolko, bude z něj někdy stream a budu moc s tebou volat. Stream z něj bude, jak už jsem říkal, s Kostou hraju a volat se mnou nejspíš nebudeš moc. Bohužel. Bohužel. Co se dá dělat? Máš PlayStation Vitu? Děkuji za odpověď. Ne, nemám. Rychlá stručná odpověď. Velkou, jak to, že nebylo Skylanders bylo. Byl dokonce 2 hodiny místo půlhodinového videa. A nebyl to stream jako takový, ale byl to... Teda, naopak. Jak mě tady prokouzl... WTF? Chtěl jsi vypadat nenápadně, co zloději. Ale na mě si nepřijdeš. Jo, to je tady na tom stromě zase. Takže byl stream a potom byl... Proč jsi musel přeskočit na tom stromě? Ne, zase. Zostav se na tom stromě aspoň jednou. Děkuji. Tak, super, máme to. Tak jo, dobrý, tady si vydáme teďka semka teda. To jsem si nějak ani nevšiml, že tady to bylo nějak jako, nevím, jestli jsem to vynechalo. Už jsem se dlouho nedotkl myši, tak mě to tady hodilo spánkově. Ne, jenom, že mě to vypadlo display, to jsem po 20 minutách nebo tak, ale to samozřejmě nechci. Chci se koukat na vaše otázky a podobně. Hraj na vestu, ano, jak říkal Kostě, hraju na vestu. Hraju na vestu, protože na Eastu hráli všichni mý spolužáci a podobně a já jsem tak nějak s nima hrát nechtěl, což je takový celkem jako, že se tomu asi aj zasmějete, ale prostě říkal jsem si, hele, budu to hrát fakt jenom tak, takže prostě fakt jako nepotřebuji, abych se mnou hráli a všichni fakt hráli na tom Eastu, tak jsem si řekl, ok, kašlu na to prostě a půjdu na ten vest. A nějak jsem to neřešil, jestli Poláci, nepoláci, prostě hraju, no. Je mě to úplně jedno. Tak, do toho jsem ještě nehrál, ale rozhodně se na ní taky chystám, ale jak jsem říkal lidem, co se mě ptali, ale Lelku, proč hraješ Dotu a ne, teda, proč hraješ Lolko a ne Dotu, tak zaprvé, že jo, Lelek a Lolko, to je, to k sobě jde, to k sobě ladí. Ne, to samozřejmě ne, bylo to kvůli tomu, že jsem si prostě řekl jednoho dne, takže prostě vyzkouším, ne, vlastně ne, šéf v Reloadu mi řekl, že si zahrajeme Lolko, tak jsme se hráli Lolko na jedné nočce. Takže tím jsem začal právě. A... Super, mám to. A potom jsem prostě si řekl, že až se naučím aspoň nějak průměrně to Lolko, tak si zahraju i Dotu, abych právě věděl, v čem je rozdíl. Protože já bych chtěl právě vědět, proč prostě... Není jasný, kdo je prostě co je lepší, ale prostě proč se mezi sebou tak strašně hádají, proč říkají, že Dota je těžší a podobně. I kvůli tomu, protože hodně lidí říká, že Dota je těžší, jsem si prvně vybral to Lolko, ale myslím si, že bych i tu Dotu zvládal, kdybych chtěl. A dokonce bych teoreticky tam mohl začít dřív ty ranky a podobně, no. Tady je blbý tě 30. level, jako to je fakt, já jak hraju málo, tak je to fakt na strašně dlouho, no. Ale co se dá dělat, já to zvládnu lidi. Časem fakt ta 30 budu. Potom půjdu do Challengeru. Vybere se mi nějaký ten silný tým a budu vydělávat velký peníze. That's the dream. Ne, samozřejmě ne, jakože já jsem takhle nikdy ten pro gaming nějak jako moc nebral, takže v podstatě fakt asi bych na to neměl. Jo, už se narazil na stůl. Tak jo. Ale jak říkám, prostě chci tu 30, abych se tak nějak mohl srovnat a potom mohl fakt jako tvrdit, hele kámo, prostě... Tvrdit si co chceš, ale prostě hrál jsem Lolko a byl jsem třeba Silver, takže jo, jsem strašná lama. Tvrdit si co chceš dál, jsem lama a já si ti do toho nebudu plést. A nebo prostě řeknu, hele kámo, byl jsem prostě, já nevím, Platina, takže prostě vím co mluvím. A nevím proč tady se mnou o tom bavíš, nebo nevím proč tady se mnou hádáš, nebo tak něco. Hraju to prostě, abych tak nějak prostě, ne zapadl, protože to zase, já nejsem typ člověka, který prostě musí zapadnout. Já se velice rád třeba jako liším, nebo tak, ale... Ty jsi mě trefil. Já ti taky trefím kámoši mrtvýho. Který už teda byl mrtvej. Tak. Lelku, budeš rád někdy hrát s fanoušky Lolko? Už jsem na to odpovídal, není to ani otázka, nemáš tam otazník, máš tam spoustu vykřičníků, abych ti odpověděl. Ale už jsem na to odpovídal, ano. Někdy určitě ano. Ale jak jsem říkal, až budu mít 30 minimálně, chci začít streamovat nejspíš. Dřív ne, dřív se mi moc nechce, protože si myslím, že...
A ještě se můžu zlepšovat. A ještě prostě nechci ukazovat přímo ty moje faily. Třeba jak říkám, teďka se mi fakt nedaří. Doufám, že třeba dneska večer zlomím, pokud budu ještě hrát. Uvidím. Jestli nebudu unaven nebo tak něco. Tak, tady mám dalšího zloděje, kterého samozřejmě chytneme, protože je strašně hloupej. Hop. No, to se nevyplatí, když tady tolik lidí. Hej, proč? Proč jste šeli do mě? Abych vás nezabil. Vy jste byli ti hodní celkem, ale prostě ne, vy jste prostě hej, proč tady skáčeš po lidech? Proč tady skáčeš po lidech, to se nedělá. Hej, jak to vezmeme? Tak já to vezmu takhle. Takhle. Asi. No, třeba. Tak, teď je tady semka. GTA 5 nebo Assassin's Creed Unity? Assassin's Creed Unity. Mám radši Assassina než GTAčko. Ale GTAčko je taky super. Ale Assassina bych si zahrál, nebo bych si vybral radši. Já jsem s ním prostě spokojený. Vím, že hodně lidí, ne? Ale prostě já jo. A o to tu běží. To snad vidíme, tu druhu. Tak, truhla je tady. Otevřu, prosím. Prosím, prosím, děkuji. Otevřeme truhlu, tady se tady podíváme semka. Tady máme další čest. Ku, truhlu. Tak, já už mám dost peněz, tyjo, 55 tisíc, no, myslel jsem si, že budu mít víc. Potom se vrátíme do kavárny a snad si teďka tam vyděláme spoustu, nebo zase vezmeme spoustu peněz. Nikoho tady nebudete šikanovat, pánové, nikoho. Tak, čo povíš na GTA 5 na PlayStation 4, děkujem za odpověď, jsi nejlepší let's player. Proč mě říkáš let's player, když streamuju? Ne, samozřejmě dělám si srandu. GTA 5 na PlayStation 4 vypadá pěkně, moc jsem ho zatím nehrál, streamoval jsem pouze ten multiplayer, takže v podstatě nemám o něm zatím nic moc říct, nevím jestli se v čem moc se potom už dál liší, ale minimálně podle už ukázek, co tam říkali, co se bude lišit, tak pokud všechno splnili, tak je to myslím, že velice kvalitní hra a kdo to nehrál, nebo možná i kdo to hrál na old genu, tak si myslím, že už je i znovu klidně ten příběh právě na toho next genu. Takže asi tak. Velko, co chceš k Vánocům? To se neříká, jinak se to nesplní. Ne, abych řekl pravdu, tak já mám teďka, že jo, špatný mobil, nebo ne špatný, mám Samsung Galaxy S3 a strašně zasekaný, prostě malý ramky, to nemá ani giga RAM a mi to trošičku štve, takže bych si chtěl pořídit nový mobil. A už mám v podstatě i vybraný, jde o Xiaomi, což je to čínská značka, ale strašně se mě líbí, abych řekl pravdu, ten jejich šéf má rád iPhony, takže i ten Xiaomi, přesně Mi 4, vypadá právě trošičku jako iPhone, je hranatý krásně, právě jako iPhone 4 nebo tak, a tím pádem bych si chtěl pořídit právě tento mobil. Takže asi to je jako nějaký takový dárek k Vánocům, no. Holku, nechtěl bys si začít hrát World of Tanks, děkuji za odpověď. World of Tanks jsem hrál, musel jsem to hrát kvůli tomu, že jsem dělal recenzi, dělal jsem takový menší preview na Xbox 360 verzi, takže jsem to musel tak nějak porovnat s tou PCčkovou, ale abych řekl pravdu, tak mě to nebavilo. Prostě tanky já chápu, že to někoho baví, ale prostě já mezi ty lidi nepatřím. Mě to prostě tak nějak nebavilo, ty tanci, takže prostě asi tak. Takže to neodsuzuju samozřejmě vůbec nebo tak něco, ale samotného prostě mě to nebavilo. Tak, mám počkat na PlayStation 5, pokud ti nic nechybí, tak určitě můžeš. Mrtvý, dobrý. Hej, tady je to dobrý, ten Versa, jak jsou tady strašně jako špatní. Ten první level, to je prostě. FIFA 15 nebo NHL 15, děkujem za odpověď. NHL 15, určitě. Co bys chtěl k Vánocům, já ti to dám. Zase vykřičníky, tyjo, ty musíš mít vyřvaný. Kdyby jsi to říkal nahlas, tak už musíš tady tuhle dobu mít vyřvaný hlas úplně. Ty jak to tady těma vykřičníkama vždycky úplně potvrdíš, úplně. Vyřveš do světa. Tak, tady by měl být další ten. Jo, ten je nahoře, takže se zkusím dostat nějak nahoru. Paráda. Tak a už jenom jedna věc, Versailles. Krom teda těch zlatých truhel a jedné, nebo dvouko op truhel, OK. A dobrý, Versailles už máme v podstatě za sebou. No takhle bych chtěl, aby to vypadalo v té Paříži, no. Protože ta Paříž je strašně všílená v tomhle, jak je tam strašně moc těch věcí ještě stále je tam strašně moc věcí a tím pádem se v tom strašně špatně orientuju. Počkejte, koukejte, jak tady skočím na tom. Jo, ty opět boží. Aha, tak ne. Ty jsi ho zabil? Já jsem to chtěl stihnout předtím, než ho zabiješ. Ach jo, škoda.
Simpsonovi nebo Futurama? Futurama. Futuramu mám asi radši, ale abych řekl pravdu, tak ani jedno nějak jako aktivně nesleduju nebo tak něco, takže od všeho sleduju tak nějak malinko a tak nějak mi to asi stačí. Já nevím, jestli tam nebyly schody vevnitř, že jsme možná neměli přes ty schody. Ne, dobrý. Jako já si vždycky můžu zapnout, když tak ten Eagle Eye, jo, takže ne, že bych byl blbej a nezapínal si ho, jo, jenom prostě tak nějak, to nevím úplně. Rice poznáš? Rice poznám, dokonce teďka tenhle týden ve slevě. Oh, máme to, nevím co teda. Jo, to bude to Versailles dokončená. Skvěle, podívám. Ne, nepodívám, nešlo to. Ale mohl bych se podívat na trofeje, už jsem se na ně dlouho nedíval. Rice poznám? Bože můj. Rice poznám a nehrál jsem to, protože to bylo v té době pouze na Xbox One, teďka je to na PCčko a na PCčku to nemám, takže... Takže asi tak. Už jsem se někde pýtal, prepáč, ale jde Skylanders na PlayStation 3? Skylanders ano, samozřejmě jsou i na PlayStation 3. Jenom si musíš koupit správnou verzi. Oh, vidíte tady Little Big Planet. Já jsem hrál strašnou chvilku, ale těším se na ně, až to ještě zahraju. Tak, 33% trofejí, to je dobrý. To je dobrý, to půjde. To půjde. Dead Kings, ten mám taky, díky tomu, že jsme měli ty problémy, takže to mi nám dali všem zadarmo, což je fajn. Tak, můžeme pokračovat. A tím pádem z Versailles můžeme pryč. Můžeme úspěšně zpátky do Paříže. Jo, to jsem nedal správně tady. Tak, super, zpátky do Paříže. Nemáš nějaké klíče k Assassinu? Jasně, já jich tady mám 50 a všechny jsou na full verzi. Bohužel ne. Bohužel stále nic. Tak, prej au. Co se stalo? Nevíte, co se stalo na hokej? Proč mě taťka píše au? On tam nejspíš je totiž. Tak, dobrý, odpověděl jsem na všechno, co jsem potřeboval. Já jsem, jak říkám, musel jsem se nahnout, protože tam nemám tu klávesnici, ale stejně jak se teďka načítá, tak je to dobrý. Oni jsme v podstatě nepřišli. Tak, tohle sem. Tak. Lelku, no, jo, to jsem říkal. Lelku, budeš natáčet Assassin's Creed Dead Kings? Asi budu, jo, nejspíš budu. Není problém. Tak, fajn symbol, tak já se teďka zajdu pro peníze, protože ty peníze bych tam teďka v tuto chvíli měl mít. Nevím, jestli to třeba teďka to nevydělávalo, když jsem byl v Versailles, ale to by mě teda štvalo. Nebo už je to zase plný, uvidíme. A není to plný, ale už máme zase větší, o něco tu truhlu. Jinak už bychom to měli fakt plný. Tak, super, další 30 tisíc. To je paráda. A tady, že to málo vydělává. Úplně parádi, mi se to fakt líbí. Fakt jako dost peněz. No a tady tohle, úplně to je strašně moc věcí. To je strašně moc věcí. Tady tuhle truhlu tam se třeba nedostaneme, protože ta je vlastně sice bílá, ale před ní jsou dveře trojkový, takže tam jako za trojkový dveře se nedostaneme. Jinak tady tuhle oblast v podstatě máme vyřešenou. A já nevím teďka, jestli třeba fakt mám začít a prostě začít plnit takhle od tady má takhle třeba nějak ty věci. Asi to bude fakt nejjednodušší, no, takže prostě jdeme na to. Jdeme na to a prostě půjdeme takhle v téhle oblasti, prohláme se u tady tuhle oblast a budeme pokračovat dál a dál a dál. A potom skončí stream, bohužel, no. Já budu rád podle mě, když prohlédám tady tuhle jednu oblast. Já vím, že jdu teďka přesně na druhou stranu, ale já jsem potřeboval vyběhnout tady z mé kavárny. Tak, a teď už poběžíme správně. Janek Králí, jak tady chtěl spamovat, jej. To se přece nedělá. Ještě tady máme takové moderátory jako třeba Kostia, který ti dají rychle ban a neděláš nám dál problémy. Takže si příště prosím tě rozmysli, jestli chceš spamovat nebo ne, protože moc dlouho ti to nevydrží. Strička samozřejmě máme v reloadu, takže pokud si najdete na stránky ri.re.lou.cz a vpravo najdete e-shop, tak tam si můžete přímo moje tričko zakoupit. Velkou, nech si najdu plnou vous. Ne. To mě fakt neslušilo. Já i teďka v tuto chvíli si nechávám vždycky takový jako celkem takový, nemůžu říct streniště, ale prostě nějaký fousy. A i to mě přijde takový vždycky úplně, mám si to nechat nebo si to nemám nechávat. Je takový, A já chci být moderátor. Hitmane, bohužel tebe tady vidím na streamu poprvé, i když možná to není pravda, nejsem si úplně jistý, ale prostě já se svoje moderátory vybírám sám. Pokud bych to potom fakt nestíhal nebo něco, tak samozřejmě udělám třeba nějaký výběr nebo konkurs nebo něco na moderátory, ale v tuto chvíli nepotřebuji.
další moderátory. Jinak Kostě vám tam dával odkaz na moje trička, takže stačí na to kliknout a podívat se na to, bylo by to super, kdybyste se koupili. Můžete třeba říct mamince, tatínkovi k Vánocům, myslím si, že to je moc pěkný tričko, myslím si, že vám ho klidně schválí i třeba na nošení do školy, není to takový to úplně extrémní fan tričko, že prostě je tam nějaká podobizna vašeho oblíbeného youtubera, takže si myslím, že to fakt jako celkem pěkný tričko i na normální nošení. Takže je to jenom na vás, samozřejmě, je to jenom a jenom na vás. Máš rád jehody? Samozřejmě mám rád jehody. Kostě akční moderátor, Kostě je nejlepší moderátor, to je jasný. Tak, vyskočíme tady nahoru. To je truhla. Hej, zase se mi přijde, že tady tohle tam předtím nebylo, nebo bylo? Jo, asi, nevím, mně to přijde takový vždycky, jak to objevím, že nevím, jestli tam předtím bylo, nebo ne. Každopádně OK, tady... Hej, vem to. Tak, super. Kam dál, to je co? Jo, landmark, to je nic. Takže semka, tam je další truhla. Velkou, našel si hodně bugů na Assassin's Creed Unity. Jako našel jsem některé bugy, ale jak říkám, já to neřeším vůbec ty bugy. Já to vůbec neřeším, protože... já si tu hru užívám. Já prostě, jak jsem už stokrát říkal, já tady nejsem o to, abych tu hru recenzoval a tím pádem nehledám chyby. Já tady naopak hledám ty pozitiva na té hře, jak si tu hru co nejvíc užít. Takže prostě, když vidím bug, tak si řeknu, OK, škoda, ale nejsem ten člověk, který, oh, kurňa, je tady bug, no, tak to je strašně špatná hra a začnu to prostě hejtovat a podobně. To určitě ne, takový prostě já fakt nejsem. Já si řekl k Vánocům tričko Lelka, tak to je paráda, tak to doufám, že se ti pod... s vánočním stromečkem tričko opravdu objeví a že si ti bude líbit a že ho budeš nosit. Bylo by to paráda. Tak, vyskáčeme někam nahoru. Já bych strašně, mně se strašně líbilo, když jsem právě byl na tom 4Fans, nebo 4Fans, spíš 4Games, a některý lidi se tam to tričko koupili, protože to bylo strašně boží, když prostě jsem potom viděl, jak tom chodí a já úplně jsem si říkal, jo, to jsou fanoušci, to jsou prostě lidi, kteří mě fakt podporujou a bylo to fakt jako strašně super, to je takový ten pocit prostě, jak fakt potom fakt už uvidíte, že prostě ti lidi vás fakt asi nějak sledujou, protože proč by si jinak tady to tričko kupovali, že jo, to už je přece jasný. Tak pojď sem, tak další zloděje, zloděje nechceme, tak 21 z 25, tady ten challenge už budeme brzo mít. Aká byla tvoje prvá hra? Tady na tuto otázku nevím odpověď, já fakt jako si to nepamatuju, bohužel. Dobrý, hezky zabitej. Tak, máme tady erb hnedka. Já si k Vánocům přál Lelka. Tak to bude mít Ježíšek co dělat teda. Jestli celýho Lelka, tak to teda, abych se připravil a někam se schoval. Pokud teda nemyslíš malýho ptáčka, Lelek lesní. To my myslím, že teoreticky šlo sehnat, ale není to jako ptáček, který se normálně jako tak nějak jako chová doma, takže dítě tady asi nevydržel. Ale bylo by to hustý, kdybych byl prostě Lelek. A vždycky třeba na streamu nebo takhle by byla za mnou klec a v tom by byl prostě Lelek. To by bylo hodně hustý, to už by bylo fakt jako, to už by bylo propracovaný. Přiznejme si, to už by bylo hodně propracovaný. To by bylo, a ještě bych měl chovnou stanici s Lelkama a mohl bych vám je prodávat. Kupte si Lelkovo tričko, anebo si kupte prostě Lelka. Jo, to by bylo hodně hustý. Ale toho se nedočkáme lidi, toho se bohužel nedočkáme. Nebo nejspíš, já nechci mít chovnou stanici s Lelkama. Ale jako je to vtipný, jako. To se musí nechat. Lelku, daj si jiný kabát. Jo, to zatím, jo. Dám, potom si klidně nějaký jiný kabát, co si koupíme. To, na poprvé. Kostě, koľko máš rokov? Vidíš, máš tady otázky sám na sebe. 18, tak jsem to říkal správně. Děkujem, dneska jsi mi odpověděl až na 6 otázok. Tak třeba přidáme ještě nějakou 7, co ty na to? Lelku, kolik ti je plus? Je mi 19, skoro 20. 19 3/4. 19 3/4. Jak říkal Kostě, že bude už skoro 18, tak mě 19 3/4. Tak jo, vezmeme si tady další tady tutu. Jo, to jo, dobrý, tady to okno. Já jsem se teďka nebyl jistý, kudy jsme se sem vůbec dostali dovnitř. Běneme nahoru. Kdyby nahoru, jasně, to je lepší, když jsme výš než níž. Jo, to co, abych skočil. Hop. Paráda, skočíme.
OK, teď se nám to začíná rozrůstat, ale dobrý, tenhle roh už máme. No a teďka jestli je lepší to vzít asi takhle, takhle to nějak vezmeme, to bude jednodušší, takže tady jdeme teďka na tuhle. I když možná bychom mohli vzít i dokonce i tady tuhle. Ono to sice není v té oblasti, ale je to přímo na tom rohu, takže proč by ne. Zdravím lidičky, přišel jsem o něco. Pokud jsi přišel až teďka, tak jsi přišel skoro o celý stream, ale nevadí. Hej, nemáš ho. To se nedělá. 22 z 25. Easy peasy, 88 tisíc, oh, máme peněz, dobrý, to už je dobrý, to je hodně dobrý. Holku, líbí se ti propracovat z interiéru? Ano. Já teda jsem ho nějak moc neskoumal, takže je možný, že se třeba hodně opakuje nebo tak něco, ale mi se líbí, mi se opravdu líbí. Hej, ty jsi byl ten silnej, ty jsi byl zrovna ten silnej, ten myslím si možná, a počkej, ty ještě nějaký tvůj kamarád? No ne, ty už nejsi silnej. Ten byl ten silnej, pomáhle ten pětkovej, ten jsme si mohli dát souboj. Na život a na smrt. Tak, druhá úroveň, to bychom měli odemčít. Ah, jsem teďka zaváhal, nebo zaváhal, chtěl jsem to udělat co nejrychlejc, což se mi nevyplatilo. Ah, špatně. Od kolika natáčíš? Natáčím asi od 6:45. A, jo, počkej, od kolika teďka, já streamuju dneska zaprvé, a nevím, jestli jsi myslela, od kolika natáčím, jako od kolika let, nebo tak něco. Kdy bude záznam? Záznam bude ve čtvrtek. Záznam bude ve čtvrtek, který bude normální let's play a potom bude záznam ve čtvrtek. Tak, to je teda tahle oblast, teď se vrátíme semka a půjdeme tady tuhle truhlu. Ježišmarja, mě už fakt bolí v krku úplně. Fakt jako dneska se mluvím po dlouhé době, ale mě to strašně baví. Já fakt jako když se takhle rozjedu, tak zaprvé si myslím, že vás to musí bavit, protože fakt jsem vždycky rozjetej a fakt myslím si, že vás to prostě baví. A já se taky strašně užívám. Sice jsem potom strašně unavený a fakt už to třeba nemůžu mluvit nebo tak. Ty jsi ho chtěl zmátit, jo? Jo, chtěl. Ještě to nebylo ani napsaný, jasně, jak jsem to viděl. Ale prostě doufám, že vás to vždycky potom taky baví, no. The Keep, něco mi to říká, ale nevím, nejsem super jistý. Velkou vydáš dneska ještě video, ne, entré, už určitě dneska žádné video nebude. Bude až zítra, pokud to teda dneska stínu vyrenderovat, budu to renderovat přes nos, takže doufám, že ano. Nazdar, kámo, jsi zase ten silnej, ale kašlu na tebe. Au. Au. Bum. Ten byl jedničkový level, viděli jste, že mě dvakrát sekl, ale stejně mě skoro nic neubral. Chutná ti Bubble Lodge, měl jsem jednou Bubble Tea, vůbec nevím, jestli to byl Bubble Lodge, nebo Bubble Tea, nebo Bubble Gum, nevím, Gum Bum. Ale nevím, já to nemusím, já hlavně strašně úplně nechápu ten fenomén kolem toho, jak prostě jsou strašní řady vždycky na ty Bubble Tea a podobně, to prostě nechápu, jako to je, nevím. Jako, já ani nevím, jestli to zdraví nebo ne, jako, jestli to zdraví, tak jako, dobře píte to, ale fakt, nevím, jako, měl jsem to dvakrát, ale že bych prostě fakt musel stát v různý řady na to a podobně, to fakt asi ne, no. Ten ani neví, že tady jsme zabili kamaráda jeho. Jeden. O, krásně, oba je takhle hezky uprostřed, paráda, tak to má vypadat. Tak, další 1500, to se nestratí. Bum. To je někde nade mnou. Jo, tady už. Tak, to máme. 8 z 15, tady máme hnedka další truhlu. Tak, musíme makat. PES nebo FIFA? PES jsem snad v životě nehrál, takže určitě FIFA. Ale nevím, jako neodsuzuju to, určitě je to taky zajímavý. Jenom prostě škoda těch licencí, no, že nemají ty licence a... A je to takový prostě, je vidět, že to není tolik peněz, no. Ale jak říkám, rozhodně to nemusí být špatná hra. Počkejte, je to nahoře nebo ne? Jo, je. Jo, až takhle nahoře, no, a vidíte to, já už bych tady šel dovnitř. Třetí level, ne, špatný. Každopádně tady jsou kriminálníci. Můžeme zabít aspoň kriminálníky, když už nic. Ty se znovu koukal, WTF, s kam vám přišel, a už byl mrtvej. Tak. Tady tohle vezmeme dál teda. Takže jednu truhlu tady musíme nechat, to mě mrzí. To mě fakt mrzí, že ještě nemáme ten třetí level těch, toho zlodějství, krádání truhel. I zase, tady vždycky to chci takhle slidenout, a Hanzi místo toho začíná číst ty noviny. Tak, jo, už tady asi půjdeme nahoru, Tak, Lelku, dneska si nepřečetl ani jeden komentář, no, tak bohužel no, to se stává občas. Pokud jsi neměl dobrý otázky, nebo to nebyly otázky, tak prostě já nečtu jenom tak jako nějaký tvoje výroky a podobně.
Nebo samozřejmě pokud to byly nějaký blbý otázky, tak ani blbý otázky nečtu. Tak hop. Super, to máme. 9 z 15. Tak, tady na tuhle teda nepůjdeme. Není... Co? My jsme tam nechali... Ne, my jsme tam nechali truhlu. Škoda. Je to Bastil, no jasně, že to Bastil. My jsme Bastil nechali truhlu. Sakra. Ne, do Bastily už víme jak... Víme jak do ní, víme jak do ní. Takže to už zvládneme. Tak, tady vezmeme tu jednu truhlu. Velkou zahraj si pak i kooperaci. Ano, určitě budu hrát kooperaci, ale rozhodně ne dneska. Ježišmarja, sorry, jsem přebyl přes tebe. Tak, to bylo škaredý ode mě. Jo, tady je tady vnitř, jo. Takže skočíme tady dolů. Když se otočíme, skočí dolů, super. Tak, to bude dovnitř. A tady to bude. Tak, další truhla. Lelku, Black Flag nebo Rogue? Rogue jsem nehrál, takže nevím. Nemůžu říct. No, tak nic, musíme do Bastilinu. Aha. A tam je dokonce i tam je hnedka i nějaká ta úkol, tak to taky uděláme. To je tam někde. Tady má snad jde, že jo, dovnitř. Myslím si, že jo. Ne, vylezeš dobře. Dobře, no, tak jsi tam nos. Zase s tadyma. No nějak se tam musíme dostat, no lidi. Zase musíme najít správný vchod do Bastily. Do Bastily. To by byla strana, kdyby přišel Shank teďka v tuto chvíli. Kdyby nás zase viděl u toho, u té Bastily, jak tam nemůžeme dostat. Velku, která Muse je... Která Muse je tak Dead King. Jo, Mise. To není Mise, to je přímo DLCčko a ještě podle mě není odemčený. Aby řekl pravdu, nevím. Že jsem se na to vůbec nekoukal. No, takže to někde vevnitř. Super. Dobrý vědět. Ale jak se dostat dovnitř? To už nám nikdo neporadí. Ne, počkejte, není to... My vlastně víme, co to je. Já jsem, ještě, že jsem si na to vzpomněl, ještě, že jsem to uvědomil. To je ten třetí level. No jasně, tyjo. Uf. Každopádně, teď si pomůžu tím, že se tady vylezu nahoru aspoň. Ale to je vlastně ta třetí úroveň. Tam už jsme jenom byli. Nám to nejde otemčit, protože to třetí úroveň. Jo. Říkám to správně. Tak, v rychlosti jsme odpověděli na komentáře. 4-2 prej prodáme, to je paráda. Špatný to je. Ne, nebudeme se rozčilovat. Nebudeme se Lelku, nerozčiluj se, je to zbytečný. Ty, jak tady to furt hoří, jo. Je rozbitej kanon úplně. Uchu. Ten neskočí. Tak tady. Puste. Neboj se, věř mi. On se nepustí prostě. Ne, on se nepustí, to je šmejt. Tak to se asi nedostanu takhle lehce dolů, jak jsem si myslel. Kudy můžu se skákat? Má! Se nedostanu dolů, pomoc! Vězní mě na Bastile! Vězní mě v Bastile, kdyby to bylo vězení nebo co? Ach jo, tak já nevím. Tak prostě uděláme tohle, koukejte. Uhu, a teď se tady chytnem. Pojď chyt se. Oh, tak nic. Ups. Ups, stává se. 4-3, Vida, Vilda. Jo, Vilda, jako Willem Burian, tak to je paráda. To ještě zvládneme. Musím tak čau Lolku a ostatní, měj se čau Spartaku, hezký večer. Tak, kde jsme? Jo, jsme přímo u toho. Tak to se vyplatilo. Tak to se fakt vyplatilo. Lol. Tak to jsme si snad ani nezasloužili, aby nám to fakt jako dalo takhle přímo k tomu. Jenom 800, jo, tak to doufám, že bude jednoduchý. Jsem před dvěma lety utekl, prostě nechal jsem tam... No. Nah.
Ty chceš, aby šel do Bastily. Opravdu. Ty chceš, aby šel do Bastily. Já nevím, jestli ti chci přinést žebřík. Já jsem teďka z Bastily utekl v podstatě, kámo. No tak jo, no. Ale půjdeme tam zase tady tímhle způsobem. Půjdeme nahoru a s tam půjdeme radši dolů. Musím jíst, ahoj, měj se hezky. Čau, čau. Velkou, která mise je ta Dead King, už jsem to říkal. Je to DLCčko, nevím, jak to funguje. Ještě to podle mě ani nevyšlo, nevím. Nevím, vůbec, nevím. Chtěl bys si zahrát za Elise? Asi ani ne. Čau, právě jsem přišel a už se bavím. Tak to je fajn, to je paráda. Někdo přišel, někdo odešel. Tak jsme se tady vystřídali. Jo. Pojď dolů. Tak, žebřík ještě opatrný, sakra. Ne, počkej, kde je? Jo, on je v nějaké další oblasti až. On je v nějaké další oblasti. Sakra, tak to jsme možná nemuseli vůbec do té Bastily, to je tam taková ta další oblast úplně, ne? Když nad tím tak přemýšlím. Se hladně dostanu nahoru. No jasně, tady jsme... sakra. Tak nic, tak super, dobře jsme to tady jako pokazili. Skoč to. Paráda. Och jo, proč? Proč spadl? Co se stalo? Přišlo, že se zdržel. A najednou byl dole. A najednou šup, rána a dole. No ale to zase nebude vylézt, co? No tak uděláme zase tady tuhle věc. Prostě teďka podle mě. Nevím, je to nejlepší asi, co jsem mohl udělat. Loku, co říkáš do nového čempiona v Louku Rexe? Ne, nehrál jsem, nevím, nevím nic moc o něm, nevím, nic nevím o něm, ne, nic moc, nic nevím. Tak, tak jinak teda, no. Už se smívá, kvůli jednomu blbýmu žebříku tady Bastile putujeme jakou dobu. Prej dobře střežená, jsem tady furt. A počkej, tak to byla jiná světruhla. Vidíte to. Boom. Boom. Jak jsem ho zabil. Možná se teďka lekli, já se mluvám. Do posledního prosince, do konce, tak vidíte to, tak to dostanete k Vánocům a ještě budete mít Dead King zdarma. To je tam dole určitě až. Bum. Ah, tam to je. Taratata, taratata, hop. Taratata, taratata. Taratata, taratata. Taratata, taratata. Jenom tohle jsem prostě nezabil. Tomu jsem to ukradl z kapsy, když se koukal na mrtvolu kamaráda. Tak to byl kousíček, to jsme fakt mohli tady po té ochozi, teoreticky, jestli bychom se na to ochoz dostali. A bylo by to. 4-4 Tomáš Dujsík, yes, kometa, jede. Počkej, kde to až je? Je to tam, že jo? Ježišmarja, kde to je? Aaaaaa! What? Tak to jdeme si zpátky nahoru, uvidíme. Helku, zahraješ si někdy na streamu PT? PT už jsem hrál, takže by to nemělo moc smysl, protože tak nějak vím, jak to jde, no. Ale nevím, nevím. Já jsem měl i natočený, ale mě se neuložil zvuk, takže je škoda, no. To mohlo být úplně boží video. Hlavně to bylo v době, kdy jsem měl 25 000 odběratelů, takže to byla taková odměna ještě za 25 000 odběratelů. Ale jak říkám, bohužel to nevyšlo, no. Což mě strašně mrzí, protože fakt si myslím, že to mohlo být hodně slušný video, no, ale hol prostě občas se to nevydaří, no. Co? To někde vevnitř? Jako já jsem si chtěl proklíčet, to je prf, jo? Aha. To byl aspoň skok, dobrý. To možná fakt se tam teďka bychom se dostali lípším oknem.
Bože můj, ta Bastila strašně špatně průchozí, jako celkově. Jakože kdybych teďka tady měl otevřený dveře třeba a věděl, že se dostanu úplně jako celkově tam. A jakože kamkoliv, ale to prostě nevím. Tam je to rozbitý. No, asi bude fakt nejjednodušší, když teďka vyběhnu a půjdu zvenku. Prostě najdu zhruba to okno. To bude asi fakt jako nejlepší. Takže tady. Lolku, baví tě džungleři? Pokud ano, tak Rek'Sai bude pro tebe. Ne. Džungleři mě nebaví hrou, ADCčko hlavně, nebo mid. A mid hrajou podobně, no ne, nemůžu říct podobně jako ADCčko, ale hrajou za Xerata, takže je taky celkem dobrý. Jenom teda občas dostanou rak, když prostě fakt je to postava, která proti ní má strašnou výhodu. Tady má, jo, tady jsou ty. Tak. Lolku, chtěl bych zkusit Assassin's Creed 4, teda Assassin's Creed z první osoby. Asi ani ne, prostě já i to GTAčko si myslím, že to je prostě hra, která se hraje, nebo má hrát z té třetí osoby, takže prostě ani tady tohle bych nechtěl zkusit. Nešlo to proběhnout celý, že jo, musím to, nebo šlo? Hoho, zkrátka. Mám tvůj žebřík, kamo, konečně. Bale, otrava. Mi strašně se líbí, jak vždycky takhle slidne dolů. Kámo, koukej, jak ti uteče, jo? Koukej. Vedle. A teďka ojám. A jsi v háji. Já jsem pryč a ty jsi tam. Aha. Tak nejsem ještě pryč, protože Arno si tady chtěl skočit jenom. Arno, probeni to, prosím. Nebuď lama. Nedělej psíkusy. O toho ti tak špatně neplatí přece. Hodně špatně mě platí, když si to tak vezmete, mě dal strašně málo, nebo mě dál za tady tuhle, že jsem tady prohledával Bastilu tak dlouho, mě dál strašně málo, mi přijde. A co se dá dělat? Neprozrazuješ, sám jsem to řekl. To je z druhá, ani jsem ani nevěděl, vidíte to. Sorry, neměli se tady tu truhlu chránit. Kdybyste nechránit truhlu, tak by se vám nic nestalo. Ah! Mám málo těch šperáků, bych měl tady okrás tady ty dva třeba budou mít nějaký. Tak jeden. Druhej, super. Super, super, super. Lolku, hrál jsi někdy hru Smite? Nehrál. Mně se to, abych řekl, pravdu nelíbilo. Mně se to prostě nějak jako nelíbilo, jakože prostě, co se týče fakt jako grafiky, nebo... Nevím, prostě... Daleko více mě líbila prostě třeba to Lolku nebo Dota. Já vím, že to je i z jiného pohledu, že jo, to z toho prvního nebo do třetího. Ale prostě fakt se mi to nelíbí tolik jako právě třeba ten tém. Tady ty dvě MOBA hry. Co tam ti dva? Já půjdu zabít. Proč jsem nemohl zabít hnedka oba za sebou. Tak, 25. Crown Event Complete, paráda. Uvidíme, ale já připukám. 10 000. Super, dostali jsme 10 000 liber. Tak, ukaž to. Takhle. Lelku, vypadla vám dneska elektrina? Elektřina nevypadla. V pohodě úplně naštěstí. Naštěstí to bylo fajn a v pohodě. U nás teda. Ale vím, že hodně spolužáků a podobně taky vypadával. Vypadával prout. No, takže tady tuhle oblast už máme v podstatě zase skoro celou prohranou. Tady máme další úkol, potom tady máme ještě další tady tohle věc a tady tohle. Riddle. Aha. Já nevím, co jsou ty riddly. Já to prostě nevím, jak se to dělá. A potom tady máme teda ještě jednu tu truhu, no, a to je ta trojková, no. Ale určitě to vypadá prostě, nevím. Mě tady ty underground entrance, to mě tam strašně zavazí. Tak počkejte, ale. Selective. Jak to vyselektuju? Teď mám jako selective. Jo, ne. What? Nevím.
difficult. Jo, to je jako, kde je to těžký. Těžší. Point of interest, to je v podstatě to stejný missions all. No, tak jo. Já jsem se naznačil tu misi. Já myslel, že jo. No, tak asi půjdem rovnou na tu misi, no. Tuto chvíli tak nějak jako asi je to nejlepší, co můžeme udělat. Tak, uděláme si tady tuhle misi a už budeme pomalinku končit. Ale musím teda říct, že fakt jsme to udělali dneska hodně. Já se schválně podívám, kolik jsme, na kolika jsme procentech celkové hry. Ono jako fakt jako 100% můžete mít jenom, když máte všechny ty challenge a podobně, jo. Takže stejně to dohrajeme a budeme mít třeba 50%. Ale i tak prostě si myslím, že jsme si teda hodně pomohli. 400. Hej, 400 tady prostě... Lir? Jo? Ne? No, nevím. Ale prostě nic z toho. Fakt jako strašně málo. Úplně pro... málo. 4-5 pro kometu. Paráda. Tak to je super. Poznáš Facebook skupinu PlayStation 4 CZSK? Asi ne. Přesně tak, neurčuju moderátory podle věku. Samozřejmě je to lepší, protože samozřejmě s věkem tak nějak občas ne, ale občas, nebo ale většinou jo, přichází i tak nějak ten rozum. Tak právě proto většinou tak nějak vyvolím ty moderátory, který vím třeba, že jsou o něco starší, anebo prostě když se mi líbí jejich chování. Opravdu to nezáleží jenom na tom, že bych prostě fakt, kašnu na pozadě. Že bych chtěl fakt jenom nějakého toho drahýho. Dobrý den. Jak jsem kolem nich prošel. Kritik. Jo, oni jsou moji hodní. Se mnou. Tak asi ne. Klidu. Jsem nic neudělal. Vy jste do mě začali takhle najíždět. To vás není hezké. Tak mám i toho kritika, pokud je kritik. Kde je? Kdy vyjde záznam ze streamu na toto? Na toto. Ve čtvrtek. Zítra bude normální Assassin's Creed Unity Let's Play. Tady. Steel. Ok, máme můj se ukrást. Předpokládám, že ale nesmíme... Jo, review, aha. On si chce přečíst svoji recenzi. Aha. Je. Ježíš Krise aspoň. Ne. Tyjo. Jako celkem dobře. Au. Teda jako, nevím, teďka mě tenhle souboj přišel strašně složitý, ale přitom mi to nemělo být tak těžký, nebo jako nevím, čím jsem, nevím jak to, ale prostě, bylo to těžký. Tak, předpokládám, že budeme se zase kritiku vracet, jo, jasně, kritika. No ještě ne, jo, nebo, ne, ještě možná další kritika, nevím. Někam jdeme dál, uvidíme. Znáš Majbu? Asi ne, nevím, nic mi to neříká. Já by mělo, ale fakt teďka tuto chvíli nevím. Lelku, natáčel by si Skyrim? Určitě ne. Natáčel jsem Fallout New Vegas, to bylo celkem fajn, ale do Skyrimu bych se určitě nepouštěl. Ani ne kvůli té délce, ale prostě protože Fallout mám radši než Skyrim. A tím pádem prostě radši Skyrim. Teda radši Fallout než Skyrim. Tak, nikdo nevidím zatím. Tady. You must escape. Úplně krásně. Jsem tady rošel, že jo, úplně v klidu. A odejdu. Uhu. Tak to bylo hodně easy. Zatím teda. Co koukáš? Tak super, nemusíme se na ní vracet. Kde se v tuto chvíli nacházíme? Nacházíme se tady. Tady tuhle trůnu nemůžeme. A tady máme ještě tady tyhle dvě věci. Tak to ještě zvládneme. To ještě máme dost času.
Daleko, co? 325 euro, tak se projdeme. Prosím, prepáč, že spamujem, ale podporil bys si má nějaké natáčení, děkujem za odpověď a sorry, že se spamuje. Nevím, jak bych tě měl podpořit, můžu ti říct, nekonči. Je to určitě zbytečný končit, minimálně kvůli tomu, že pokud se ti nepovede třeba dobře natáčet. Ano, zachránil jsem ti život, nemáš co. Tak minimálně je to lepší, teda je to určitě dobrý, protože se rozmluvíš, budeš líp artikulovat, mluvit, pokud teda to budeš dělat správně. A prostě celkově by ti to mělo pomoct i v běžném životě, což většina lidí možná ani tak nějak neví, nebo spíš si to neuvědomuje. Ale jiným způsobem tě tak nějak podpořit nemůžu, protože rozhodně nechci sdílet tvůj YouTube kanál a podobně, protože když jsem začínal já, tak taky jsem nikoho takový nežádal a vidíš, že to šlo. Vidíš, že jsem se dostal tam, kam jsem se dostal. A jsem s tím spokojený a abych řekl pravdu, tak nevím, jestli bych byl spokojený, kdybych právě si řekl OK, prostě tamten mě nazdílel, přidal mě 20 000 odběratelů a díky tomu jsem tam, kde jsem. Jako samozřejmě to fajn do začátku, protože se třeba rozrosteš rychleji, ale já bych z toho třeba neměl takovou radost, jako mám teďka z toho, co jsem se dostal tak nějak sám. Tak a teďka teda nějakou tutu, no ten puzzle tady. Kde pak ho teda máme, no. Já zase vůbec nevím, prostě já jsem si to nějak poprvé špatně přečetl. Dobře, tak spadni, no. Poprvé špatně přečetl, nebo tak něco, ale prostě přišlo mi to takový jako fakt divný. Fakt jako, že jsem nechápal co a jak. No, jasně, no. Cross very hard. Blablabla, u ní. Nevidím, customization. Já vím, že tam mám ty aspects. Hedge in her garden, weak warrior stands, unmoving and unmoved at the cross very hard. Řekli, že to má být nějaká socha. A? Já si myslím, že to je něco s tou sochou tam. Jdeme se tam podívat. Second riddle. Forevermore, the warrior fights her Cecil battle. She takes aim, her steady spear poised against the demons. Demons ukazuje na kostel. Teda, ten spear, ten její oštěp. Ukazuje na oštěp. Teda na kostel. Koneme si něco s tím kostelem. Mám tě. Já si myslím, že ukazoval na ten kostel. No. Tady třeba jsou ty sochy. Nevím. Proč jsi dal zrovna přezdívku lelek? Protože jsem chtěl hrát Travian a chtěl jsem hrát jenom tak ze strany, tak jsem si řekl OK, tak ze strany jako lol, tak lolek a bylo to zabraný, tak jsem si dal lelek. A takhle vznikla moje přezdívka. Tak tady asi to nebude. Škoda, ale nepřišli mi to jako úplně jako hloupý. Ale vyřešili jsme hlavně jednu, jako dobrý, ale ne další. Tam se musíme vrátit, já to musím dát. History of name, přesně tak. To musíme dát nějak. Kdy končíš? Za chvilku, ale ještě chci dodělat tady tohle, plus jsem stejně začínal trošičku později, tak to aspoň trošičku natáhnu. Abych se vám tímto způsobem i tak nějak trošičku omluvil, že jsem začal trošičku později. A ještě jednou řeknu trošičku, protože je to super slovo a řekl jsem to málokrát za sebou. Interact, ok, tak ještě jednou, pojďme na to. Forevermore, navždy víc, the warrior fights her ceaseless battle. She takes aim, her steady spear points against the demons. Ty ukazuješ prostě tím svým spírem tam. Against demons. Ale kurňa, proč demons a kostel? Proč demons a kostel? Lidi, chápete to někdo? Já totiž ne.
Počkej, ty něco s tím obrazem? No. Lidi, chápete to někdo? Mě to fakt jako dochází, já jsem asi hloupej, nebo já nevím. Já mám dobrou, podle mě dobrou přízvuku Sky Doctor ve čtvrt. Forevermore, holku, prosím, myslím přezdívku, nebo do tím místa přezdívku. Forevermore, the warrior fights your ceaseless battle, she takes aim her steady spear, points against the demons. What? Fakt? Přelídl jsem to tam? Tak já ti budu věřit, kámo. Ale jestli ne, tak uvidíš, Kalmene. Tak uvidíš ten sezmazec. A někdo někde nahoře, nebo? Na kriminálníky teďka kašlu. Tak to jsem mohl říct dřív. On to už tam nechce vyskočit. On říká, jsi hloupej, už tam nechoď. Ale ten znak je u toho kostela, ne na té věži, fakt. Takže jsem špatně, když jsem tady nahoře, jo. Forevermore, River. Ok, tak říká to někde u toho kostela. Tak já skočím dolů. Jdi na ten kostel a zapni Eagle, to už jsem udělal. Ale kam na ten kostel? Třeba ke dveřím, já nevím, jsou dveře ani to kostel. Sem. Hop. Otoč se doprava. Už jsi to viděl. WTF, kde jsem to kurňa viděl? Já vůbec nevím, kde to bylo, lidi. O můj bože. To je blbý, že tady je delay, že jo? Protože teďka mi řeknete doprava, ale já už jsem v tu chvíli třeba jinde, no. Jaký balkon, proboha. Saw the riddle. I try, I'm fucking trying, but I don't know how. My god. Kalma mi snaží pomoct, no, ale... Jak vidíte, tak prostě jsem hloupej.